Vážení přátelé, tohle je další z úzké řady rozhovorů pro Ezin Vinyl Disc Music a pozvání k rozhovoru přijal Franta Storm. Čau, Frantu. Ahoj, ahoj. A osu rozhovoru jsem stanovil tak, že se budeme bavit o 8 řadových deskách Masters Hammer, s tím, že hlavním tématem bude design desek, grafika, ukážeme tady různý doprovodný materiály, který jen tak někdo neviděl. Dobrá. Souhlasíš s tím, Franto? Jo, jasně. My jsme to tady teď jako různě tahali z různých archivů. Takže já doufám, že to teda všechno ukážem, je toho hodně. A samozřejmě si o každé desce něco řekneme. Já začnu rovnou, já jsem tě nepředstavil. Samozřejmě je to kapelník Masters Hammer. A je to typograf, grafik, malíř, ilustrátor. No, prostě renesanční člověk. A je taky loser. Potřeba přiznat. Jo, a to, tak možná, že každý renesanční člověk je trochu loser, ne? Přesně. Jo, shodně se to. V různých chvílích. Tak možná, že než se teda k tomu dostaneme, aby to nebylo takový příkrý přechod, tak na čem teď pracuješ? Je konec dubna? Jo, jaro 24. Pracuju, zrovna míchám něco jako desku nebo demáč takový obskurní kapely Maldoror Disco, kterou jsme založili s kamarádama, aby jsme dělali trošku bordel na vernisážích. Čili my jsme taková jako dvojice hudebníků, kteří jsou schopní sprudit všechny návštěvníky výstav, a teď od loňska máme asi 8 písniček a já jsem neměl odvahu to smíchat, protože jsme sebekriticky usoudili, že to je strašný. To je takový jako diskotékový beaty, který a postupy klávesový, který jsou hodně neposlouchatelný, ale teď, jak jsem měl za sebou nějaký aktivity výstavní, teď jsem trošku odpočatější, tak jsem se k tomu vrátil a řekl jsem si, proč ne, tak jo. No a pak chystám nějaký ilustrace pro živel k nějakým hororům a jinak, co dělám, no tak chystáme reedice, proto jsme tady. My jsme v loni spáchali s jedním vydavatelstvím reedice demáčů, který podle názoru fanoušků dopadly skvěle, nad očekávání, absolutní úspěch, ale z pohledu mě jako tvůrce, který svoje vlastní věci nesnáší, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. A tím se dostávám k té motivaci, proč vlastně člověk, muzikant, ty reedice dělá, proč se do toho pouští. Důvod je ten základní, že došli na skladě. My máme takový maličký vydavatelství a když hol ty věci nejsou, tak se musí dolisovat, dotisknout, a když už se to dělá, tak se třeba přemýšlí o tom, jestli by to vydání nemohlo být něčím obohacený, oživený, zpestřený. No samozřejmě, že člověk občas v archivu najde nějaký věci, který by tam radši třeba nenašel, ale lidi to pobaví, jo, potěší, jo, proto to děláme. Jo. Čas od času se taky zabýváme remasteringem, neradi, ale tu a tam technicky je potřeba do toho zasáhnout. Eventuální přearanžování těch nahrávek, když eventuálně usoudíme, že by bylo dobrý některou dílku alba přeskupit třeba na dva vinily z důvodu kvalitnějšího zvuku, tak to uděláme, samozřejmě, ať je to parádní, když už se to dělá. No a reedice samozřejmě v autorovi evokuje různý vzpomínky, jako nejenom ty pro mě osobně třeba, jak bych to řekl, no, jako sporný momenty v životě, nebo věci, ke kterým bych se nerad vracel, ale zároveň i asociace na
práce a činnosti, které jsem dělal zároveň. Jo. Já třeba tady mám připravený věci, které jsem dělal ve své volné tvorbě v dobách, kdy jsme nahrávali první demo, první album, druhý album. A mám třeba spoustu grafik, které se nevážou přímo k té muzice, ale obsahují určitou atmosféru, která potom byla použitá třeba v těch textech bez jakýkoliv ilustrativní úlohy, tak ty grafiky se nerozpakujeme třeba použít v bukletu toho nového vydání. Ten pohled dozadu mě buď to ujistí o tom, že to byly úplný blbosti a třeba mě to nakopne k nějakým jako jiným věcem, a nebo najdu nějaký úryvky textů, melodií, ke kterým mám chuť se vracet, třeba v budoucnu někdy, v nějakým jiným provedení, třeba v elektronice. No a obecně teda jako teďko převažuje ten pocit, že bych se k tomu radši nevracel, no. Ale vzhledem k těm výtvarným asociacím a vzpomínkám, o kterých jsem mluvil, tak je to téma pro mě pořád zajímavý, protože dneska si desku kupují lidi hlavně kvůli obalu, protože většinou se to poslouchá z elektronických médií přes telefon nebo něco. A ten vinyl je v podstatě fetiš. To si pojďme přiznat, dávno to všichni vědí, že čím náročnější, čím pečlivější je ta příprava, tak tím větší je ta radost toho posluchače a notabene i toho tvůrce, protože se přiznám k jedné věci, přesto všechno, vzpomínky, nespomínky, blbý, dobrý, že mě to baví jako dělat, připravovat, jak naskenovat fotku a jak to dát dohromady s tím textem a jak třeba připravit rozhovor, jo, což je taky jako skvělá aktivita. No, super, já myslím, že k těm reedicím se dostanem, až budeme mluvit o těch konkrétních deskách. A my natáčíme vlastně videorozhovor, což je takový jako v uvozovkách fenomén dneška, že dělají videorozhovory. Ale děláme to takovou tu fanzinovou formou. Jo. To znamená, že když na přelomu 80. 90. vycházely fanziny, tak to taky bylo tak, že člověk sebral doma, co měl po ruce, to znamená papír, nůžky, lepidlo, propisot, a vytvořil fanzina, mohl dělat úplně každý. A stejně tak může dneska, když má telefon s kamerou vlastně v kapse, dneska úplně každý. Takže vlastně my děláme to, co se dělalo jenom s jinou technologií, dá se říct. Vnímáš to stejně, nebo? Jo a ne. Vlastně se to strašně snadno takhle řekne, že tý technologii vděčíme za tu snadnost, ale to jako to nejvzácnější je spojení těch lidí, jo. Na tom jsem si vždycky jako hodně zakládal v té kapele, v různých kapelách jsem se dostal do kontaktu s úžasnýma lidma, což je jedna z věcí, která mě vrací do té doby právě těch xeroxovaných fanzínů, že jsme kvůli xeroxovanému fanzínu jsme si mohli dostat taky jako třeba za mříže, jo? To dneska už jako nejde, že jo? Čili tam ta příchuť toho zakázaného ovoce už dneska není trošku, to bychom museli ne, to trochu přitlačit. Takhle jsem to nemyslel. Že by se třeba slíkali nebo jak něco. Tak můžem, no, ale... Někdo jiný. Jo, jo. Dáváme v šanc tuto radu. Dobře. Pojďme teda k těm samotným deskám, kdy se nám samozřejmě během vodopádu slov budou vybavovat třeba i další témata, takže řekněme, že tohle byl takový jako úvod. A vezmeme sestupně, to znamená, že první deskou, kterou začínáme, je deska z roku 2018, Fascinator. Mm-hmm. Když si tuhle desku skládal si jako poslední?
Jako, že bude já poslední. Nevím. Teďko to vypadá jako, že je poslední, no, ale... Ona nemusí být. Já jsem v té době netušil, že bude na dlouhou dobu poslední. Jo. Ani to nebyl nějak záměr, protože při psaní písniček člověk nepřemýšlí, jestli to je, jak to bude zařazený, to ani nejde. Jo. Bereš to jako vaši nejsehranější desku? Kde byla kapela jako, pokud samozřejmě uvažím o kapele. Rozumím otázce. My jsme začali na té desce pracovat v době, kdy jsme se sešli znova s muzikantama. Říkáme tomu takovej jako velký comeback, tehdy to bylo 17-18, myslím. Uh-huh. A jo, zcela určitě, protože jsme chtěli udělat něco novýho, aby jsme nevařili jenom z těch starých jam, pekel a podobných šlágrů. Chtěli jsme lidem nabídnout nový materiál samozřejmě a chtěl jsem, aby ostatní muzikanti, to znamená Kapák, Blekoš, všichni, aby si na tom udělali, abych to řekl, no, nějaký zářez, nebo aby do toho šli autorsky taky, jo, aby si hráli třeba jako částečně i svoje věci, přestože teda textově jsem to všecko opatřil zase já. A tak jsme při skládání brali zřetel na to, aby to bylo hratelný živě, což se v mnoha případech nějak povedlo, i když jako to jako taky to nebylo úplně jako... jak bych to řekl, taky to nebylo na 100%, samozřejmě jako nic. A s tou deskou jsme skutečně objeli půl světa jako turné. To bylo tak jako koncipovaný. Fascinotour. Jo, čili to byla vlastně jako dost jako výjimečná deska. No. Jestli bude nějaká další, asi ne, já nevím, no, to nechci takhle jako... Ne, určitě, ale... Věštit. Dopředu bude živej záznam, chystáme, je to připravený. Živej záznam, to znamená, aby jsme to upřesnili z toho posledního koncertu. Z posledního koncertu, který, z toho jako, Sona. No, který byl podle Honzy Kapáka nejsehranější, a tomu věřím. Jo? On to teď míchá a asi to klapne, asi to dopadne dobře, no, uvidíme. Jo, či to vlastně jako nebude deska, nýbrž živá. Živá deska, no. Takže vlastně se na co těšit je, i co se týče... Já už to nechci poslouchat. Já si udělám ten obal pěkně. A... Tak odvez si to Honzovi a máš to. Tak, přesně. Je to pryč. Tak my tady máme za sebou vlastně originál toho obrazu. Fascinátor. Tak... Jestli bys nějak popsal zkrátka malířskou techniku, je to akryl, předpokládám, ano. Možná nějaký airbrush, že jo? Nebude? Airbrush, stříkací pistole, to je taková maličkatá, to bylo v období, kdy jsem s oblivou stříkal, aha. Ale vnitřně, tedy obsahově, je to záznam z takzvaného ayahuaskového období, že já jsem tehdy jel v takových těch přírodních seancích halucinogenních a nějak mě to tehda bavilo, byl jsem několikrát, až mě to přestalo bavit a zjistil jsem, že to vůbec nepotřebuju, čili to je jako takový... A pomohlo to nějak nebo? Ne, vůbec, to jako ta im... Takže jenom experiment. Určitě. Možná, že by se mohli ukázat ještě ty další obrazy, kterých je přehršel a oni jsou vizuálně poměrně jednotný, protože moje lehce halucinogenní a ayahuaskový asociace byly vždycky takovýhle. To je jedna seance, má to takový autobiografický rysy, člověk se setkává s různýma potvorama, prolítá různýma vesmírama, dostane se na hranice smrti, zániku, ale znova zase svého nějakého obrození, vzkříšení, probuzení a v některých umělcích to dokáže vzbudit takovou imaginaci, že se tím zabývají třeba většinu svého života. Znám takový malíře, jsou samozřejmě skvělý, ale není to můj případ, čili vlastně jsem si i touhletou deskou uzavřel nějaký, jak bych to řekl, období temné inspirace, můžeme to tak říct. Takže ale vedle toho na té desce se objevily i motivy, které byly jako trošku vtipnější.
A tím bych jako možná ukázal tenhle ten obraz. Pozor, tady je artefakt, jo, ten dáme stranou. Jasně. Zkus ho přiblížit. Takže to je... To je ve věži ticha, nebo... Ano, přesně tak. To je obraz, který znázorňuje supa, jak požírá mrtvolu. A je to způsob pohřbívání zoroastriánů neboli pársů v Indii, v okolí Bombaje, a o tom je epická písnička, kterou já osobně mám velice rád, čili je taková, jak bych to řekl, jako ze života. A je docela krutá a je taková skutečná, proto ten obraz je podle mýho názoru trošku i propracovanější a trošku vážnější myšlený než ten detaily. Než ten detaily hmyz, samozřejmě. A mrtvoly a supy a podivní úkazy na obloze. Mám tu písničku asi z té desky nejradši, no, ve věži ticha. Takže dá se říct, že jsi si šel vlastně pro inspiraci trochu, nebo pro jinou inspiraci, tou ayahuaskou. Je to pravda. Jo. Je to, jedna inspirace šla cestou teda jako východní a ta druhá cestou nějaký jako západní, protože to je Peru, že jo? A jo, nebo Latinská Amerika, to je zase Indie, tak jsme to celý jako, pak jsme to teda jako objeli s tou kapelou, teda kromě toho východu. No a bylo. Mm-hmm. Ještě tady máme tenhle obraz, ten patří. Ten obraz patří taky k tomu letstvu. Takže ho můžeme ho jenom namátkou. To je takovej... Což je kapela. To je kapela, je to takový jako schizofrenický víceportrét ze zkušebny, kdy stojíme okolo tympánu, tohle to jako pod tím, není dobře vidět. To je Honzovo, to je Honza tady, tympánista Silent Hell. A jeho tympán a naše ruce, jak vyvoláváme duchy, a některý jsou tam dvakrát, protože jsem si říkal, že teda na rozdíl od Honzy, ten je jednou, ten má velkou hlavu a my jsme měli takový jako normální hlavy, takže se tam tak jako to... A myslím si, že jsem ho jednou i vystavoval někde, ten obraz. Jo, myslím, že tehda na Brutálu dokonce, kde to bylo. Když byla výstava v Josefově v pevnosti v rámci Brutálu někdy před jány mnoha lety. Takže je to z cyklu ze života kapely. Jo. No a jak se ti žilo takhle v kapele? Dobře. Jo. Ta kapela, ono totiž, já nevím, jestli to mají takhle všichni muzikanti, ale jakmile je v tomto řemeslo a ty prachy, tak to začne být trošku řehole, řemeslo a prostě i fyzická zátěž, ale do toho jsme šli jsme do toho s tím a holt jsme se toho nebáli, a protože tam je to tak, že třeba půl roku pracuješ ve zkušebně a pak lítáš spoustu kilometrů a strávíš prostě stovky hodin v dopravních prostředcích a pak tě nechají 50 minut na pódiu, ani to ne, 40, 30 minut a jdeš o tam tať, jo. Takže vlastně ten pobyt na tom pódiu pro mě byl to vyústění takový, jako že ani jsem se u toho nenadřel nikdy, jo. Vždycky byl větší oprus to tahání těch kufrů a čekání v těch frontách na těch letištích a takový ty věci, takový ten běžný oprus, jo, v těch dodávkách a v těch letadlech to bylo hrozný. Ale naší jedinou útěchou byl fekální humor na cestách. To mě velice, velice inspirovalo. To bylo to, myslím, že... A bavil jsem se s různýma muzikantama z různých žánrů a říkali, my to máme taky tak. Jo, jo. Jo. To nás drželo nad vodou. Je třeba se preventivně. Jo, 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 vykálet a podobně. Jo, tak, jo. Tak. No, stačí chybný krok a je to venku. Jo, čili tohle to jsme, rozumím. To jsme velice jako s tou kapelou, no tak to jsou to vás stmelilo. Stmelilo, no. Já myslím, že i do dneška, když se vídáme občas, tak si na to rádi vzpomeneme. Jasně. A chtěl bys takovýhle život jako na cestách? Já mám na těchhle cestách několik různých životů a tohle to byl jeden z nich, který mě svýho času dost bavil, se přiznám, to jo. A pak jsem zase byl rád, že jsem z toho venku zase, takže ono, člověk
člověk by neměl být asi moc vybíravej. Prostě máš život takový, jaký máš. No. Ty zase jako prodáváš ty desky, taky to nosíš v těch báglech, viď? Nebo... Už polevuju. No, už po... no, vidíš to, no, to si budem povídat. No. Ale no. Jako držím, jo, jo, jo. Držím furt. No. Jo. OK, takže takhle ještě vlastně deska, že vyšla jako Gatefold. A my tady, máme tady tenhle linorit. Jo, ten originál. Linorit, takhle, jo, jo. Jo. Takhle, nebo takže, obráceně už to je. Tady jenom vždycky, já jsem chtěl ukázat, jak vypadá vlastně ten originál, z kterého se to přenášelo. Ne samozřejmě tisklo, ale ty jsi to vždycky nějak naskenuješ. Tiskneš a naskenuješ. Normálně tenhle ten se tisknul, prodával no. Normálně jako grafika. Jo, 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 vlastně. Bylo to vlastně, i na trikách vlastně, že jo. Ono, v ideálním případě ty moje obaly vznikají tak, že to je grafika, která je jakoby jako náhodně použitá na ten obal, protože se v tom období nějak, nějak to pasuje k té muzice volně, zcela volně. Jo, jo. Tak to můžeme odložit. Tak nějak, určitě. No, tak to bych asi považoval takhle, že jsme desku představili. Jo, ještě tady vlastně byla zajímavost. Na těch středových labelech ty si využil těch pohyblivých obrázků, vlastně, což je taky tvoje docela zálibo. No, to je... To tě nějak chytlo, že? Vynález z poloviny 19. století, když to vzniklo jako jakási hračka nebo experiment, tak já to používám pro vyjádření nějakého pohybu, protože mě nestačí statická kresba, statický obraz, ale chtěl bych to nějak rozpohybovat. No, no. A pač neumím video, tak tyhle ty jako lehce trhaný věci, takový ty jako nedokonalý mě přivádí zpátky k tomu undergroundu možná, o kterém jsi mluvil v souvislosti třeba s těma Xeroxama, tak mě tahleta technika zavede ještě dál, třeba o 100 let dál, když nebyly žádný tyhle ty vymoženosti a ty média, tak já to dost jako používám i pro vlastní nějaký video instalace, jsem měl teďko výstavu, kde jsem měl tři takový projektory, který se všechno se to točilo, mělo to tři stopy zvukový i zároveň a ty se navzájem prolínaly a ten výsledek vzniká až teprve v oku a v hlavě toho diváka. Že nikdy pohromadě nedá se to ani reprodukovat vlastně, že člověk to nevidí na jeden pohled, že to je ze tří různých stran a ten trhaný pohyb těch fenakistoskopických animací se skládá velice bych řekl takovou jako nedokonalou formou a mě ty nepřesnosti a nedokonalosti celý život inspirujou. Že člověk není dokonalej, tak i v té muzice, tam je to slyšet na první, samozřejmě z první minuty už. I tenhle rozhovor bude nedokonalý. Jo, i bude blbě natočený, protože se tady tak jako pohybujeme a to je jedno. Je to zase pěkný, že jako lidi pochopí, že jsme si to jako nemoc připravovali, že nejsme herci, že jo? Jo. No. O tom to bude upřímnější. Aspoň něco nejsme. Jo. Takže tohle byl rok 2018 a před ním vyšla dvojdeska Formule, což byla deska kompletně složená v Indii. Téměř. Ty věci jasně. Si tak připravuju, píšu, dokonce jsem tam měl i kytaru počítač, že jsem si některé věci i před natáčel jako demáče. Nicméně ta konečná forma samozřejmě se musí dotahovat ve studiu a s pomocí ještě... Myslím složená, jsem myslel. Tak nějak zhruba. Zhruba to je ta indická inspirace je tam velmi silná, protože tam se mi hodně prolínaly ty věci, ty změněné stavy vědomí. Už tam začíná trošku ta ayahuasca, tohle to je jedna z těch vizí, kterou jsem fakt měl v nějaký, při nějaký ceremonii a nějak mi to dalo dohromady nějaký celek. Taky jsem dělal autorskou knížku, to jsou ilustrace z ní, která teda nebyla zhudebněná, to jsou opravdu jako takový jako deníkový záznamy, příběhy
z všednodenního života z Indie, jo, to je ona. Já jsem vzal svůj exemplář, ten vlastně si koupil. Hele, takže to můžem ukázat, což je krásný vlastně deník, jo, vždycky. Myslím, že to bylo poprvé použitý, že vždycky jedna stránka text, druhá stránka obraz. Tak. Jo, je tady prostě snad, já nevím, kolik tam snad 60 stran. To znamená, že jsem tam musel vyrejpat, že to s tím musel dělat linoly denně, nebo jak? To jsem dělal, no. Oni nejsou složitý. Ty jsem rejpal opravdu v Indii, pak jsem si je přivezl všechny v kufru a na místě se mi vytisk tady až potom. Jo, čili vlastně ta deska, já jsem nechtěl, aby ty písničky byly indický, protože etnický hudby je všude dost a indie inspirovaná muzika tady byla vodjak živa už od nějakých 60. let a celá západní pop music je tím inspirovaná a teďko ta Indie si tu inspiraci bere zpátky v podobě těch bollywoodských soundtracků, tak to tam je velmi krok vzad. No a pokud jako nám ty bollywoodský soundtracky zní nějak evropsky, tak je to jenom tím, že ta evropská muzika právě od těch 60. let je inspirovaná právě těma východníma beatama. A to se dá nějak jako vystopovat, nebo aspoň já to takhle cítím. Ta knížka nesouvisí moc s tou muzikou, ale vlastně trošku. Ale souvisí se skládáním. Souvisí se s tou metodou toho skládání, to každopádně. No. Jo. Takže tady je, opravdu tam je vlastně popsaný, že třeba když ti došla inspirace, tak si začal na nějakou muziku do nějaký svatyně třeba, nebo oni, je to tak? Oni mi tam zvali ty brahmíni, abych tam s nima zpíval a bubnoval, jo, tak já jsem tam spíš jako seděl a koukal na ně a tu a tam možná, že jsem vzal do ruky nějaký nástroj s nima, jo, to bylo hrozně příjemný. To jo. Mm-hmm. Takže tato deska v podstatě je poměrně podrobně takhle popsána, dá se říct. A vyšlo to jako dvojdeska, tady vlastně vidíme i to originály vlastně těch linoritů. Ano, ještě předtím, než byly napadlaný barvou jo, což je vlastně taky jako super nápad, že ty originály, co tady ukazujeme, tak je vnitř textová příloha. Tady jste vyfocený ve trojici. Ano. To znamená, že deska vznikala takhle jako ve třech, dá se říct, v tuhle, určitě. V tuhle chvíli. Jsou tam živý bicí, že jo? A Nekrogog jako supervize. On tam měl několik svých nemocných harmonií a vokálů, tak jako vždycky. Jasně. A na těch novějších deskách Master Summer. Jasně. Ale nějakým způsobem to dozoroval. Jo, to on dozoruje úplně všechno. To je on bez jeho rady, já bych si nevěděl rady, dneška, protože on je úplně geniální muzikant, samozřejmě. Jo. OK, tady k tomu měli jsme tady nějaký doprovodný obrázek, tak jestli jsme neměli. Ilustrace se buď to dochovala, nebo je tak dobře uklizená, že někde ztracená, takže jo. To je právě kouzlo těch reedicí, že některé věci se třeba nenajdou, jo? Což je určitý znamení toho, že se člověk k tomu nemá vracet. Já bych se tady ještě zastavil je to tady, Votava, song Votava. Jo, já jsem rád, což je tvůj, řekněme, tribut Antonínu Votavovi malíři z Karlova mostu. Já si ho pamatuju. No to je krásný. Protože takových lidí je málo, co si ho pamatujou už, jak jsem zjistil. To byl takový malíř, který maloval ty Hradčana, ty Karlovy mosty a ty pohledy na Prahu a prodával to těm turistům. No. A potom začal malovat ty čerty a maloval je jako autoportréty. Jo. A měl jich stovky už a měl celou takovou jako monotematickou řadu. A ty čerti měli úplně příčerný výraz, nepříčerný, tak jako on sám, on byl chudák trošku nemocný, jo, to Níček. Jasně. A
všichni ho měli strašně rádi. Ty ostatní malíři na tom Karlově mostě, ty takový ty, co prodávají ty kýče, tak v něm necítili konkurenci žádnou, jo? Taky, že ne, že jo. Tak on byl na okraji, on byl u tý mostecký, no. Že jo. A byla to taková zvláštní figurka, mě hrozně inspiroval tou svojí zarputilostí. Jo. Že si tak dlouho jel tuhletu svoji, jak bych to řekl, umanutost a jinakost, vyšinutost, šel okolo knížák a koupil pár kousků do Národní galerie. Údajně teda. Jako já myslím, že tam někde jsou, určitě v tom veletržáku nebo kde, já nevím. Tak já myslím, že podle zásluhy, protože tohle to má Národní galerie přece mít, že jo? Antonína Votavu. Já jsem tehda jako jezdil nebo vozil přes Karlův most desky. Jo, tak jsem viděl. Takže jsem ho tam často viděl. Vždycky seděl s tím zrcátkem. Vyplazený jazyk, že jo? On měl vlastně on držel tu kompozici, jak ten čert pak vypadal. Jako do poslední chvíli, než to nakreslil, že jo? Což je takové. Je to zajímavý a jako když jsem to slyšel, tak nejdřív jsem si to nemohl spojit a pak to pro mě bylo vlastně takový okno prostě do mojí minulosti někam, co už jsem třeba úplně zapomněl. No, vidíš to, když já to zpětně takhle pozoruju, tak asi je škoda, že jsem do toho obalu nepoužil nějakou věc, samozřejmě jako s nějakým jako dovolením jeho pozůstalých právě Antonína, jo, ale dá se najít na internetu a ta vzpomínka jako není mrtvá, doufám. Jo. Takže my se propadáme o další dva roky níž a zjevuje se nám tento lesklý obal. Je to deska z roku 2014. Vagus Vetus. No to je 10 let dneska vlastně už. Je 10 let? No, člověče, to letí. No to jo. Jo. Je to deska o misantropickém mrzoutovi. Ano. Cítíš to tak někdy? Stále častěji. Takže já ti to nastavím jako zrcadlo. Jo. O to náročnější je s tím bojovat, tak vlastně je to další inspirace. On drží v ruce to ukazovátko, jo? Tak jako tam je ta písnička, moje oblíbená písnička o tom, jak člověk by nejradši některé věci v krajině neviděl. Je to hodně o té přírodě, kterou mám hrozně rád a o tom, aby zůstala krásná, čistá. Já můžu ještě na kameru pár těch rezet, to je k tomu. To jsou takový ty první škvici, které si dělám ještě předtím, než si vyrejpám tu matrici. Podívej se, jak jsem to prožíval, tyjo. Tady to jsou takový jako úplně... Takovýhle umělecký dílo, kreslíš tady na nějaký... Expresivní, nějaký vyhozený pauzáky. Tohle to patřilo dovnitř, to je takový ten, co... Jo. Tady už si to asi obtiskal. Jak bych to řekl, to jsem si obtiskával právě na tu matrici. To je návrh CDčka, no, taky jako řínky, větvičky, to mě bavilo. A já někde mám i tu matrici, ale než ji budeme hledat, tak prostě je otištěná na tom obale. Jasně. No, takže vzniklo několik návrhů, tady vlastně ještě můžeme se... Tady je ten vítězný vlastně, to je tenhle? Asi tenhle? No, myslím, že vítězný je ten, který je obkreslený, ale ten už... Aha, ten už je někde obkreslený. No, ten už je někde začerněný. Takže to je nějaká perokresba, víte, jako na pauzách. Jasně. No já dneska, kdybych se rozmýšlel, tak bych použil asi tuhletu rychlou škicu na ten obal, protože tadyhle, jak je to vyrytý, jak je to už taková uhlazená definitiva, tak to možná trošku ztratilo té živelnosti. Ale tohle je větší punk, jo, větší demáč, jo, když jsme se bavili o těch, o těch jako třeba, teď se bavíme pořád o těch albech, jo, o těch vinylech, které jsou jakoby teda ve studiu dotažený do nějaký perfektní podoby, ale třeba když si člověk poslechne demáč z kazety, a není to ale jenom tím, že to je jako jiná technika a kvalita zvuku, je to tou živelností, že má daleko
bych řekl, větší energii, než potom ta uhlazená studiová nahrávka. Jo. Se to vytrácí. No, je často. To tím perfekcionismem. Jako řada kapel to takhle má, ale málo kdo sebere tu odvahu to vydat doopravdy na té desce. Takovou energii, protože je to riskantní. Jo. Některý recenzenti to můžou strhat a audiofilové už vůbec. Jo. Takže to je vlastně na té odvaze toho vydavatele. Mm-hmm. Tadyhle v té desce ta byla vypravená v takhle bílém futrovaným obalu, takzvaným mikrotenovým. A myslím, že tehda si říkal, že nějak docílil toho. Nevím, jestli to byl nějaký záměr, že tam vůbec není použitá černá barva. Je to možný. Je to možný? Že tam je použitý soutisk různých jiných barev než černá, samozřejmě. Jasně. Jo, protože já od nějaký doby tu černou nemusím, i když teda jako mám jako všecko černý, ale v té grafice to považuju za zbytečný, když potřebuju docílit nějakýho efektu. No a navíc černou barvu používali všichni, nejenom metalisti, ale tak jako jsem se potřeboval trošku od toho odpoutat, taky tam nemáme logo na této desce, což je taky zvláštní výjimka. Což bylo taky rebelie. To bylo riskantní, spousta lidí ho tam hledali a nemohli ho najít. Do dneška. Ne, do dneška, někteří ho do dneška nenašli. Je to takový experiment. Jo. Tady je vlastně ten střed. To jsou ty větvičky. Jasně. Kořínky a větvičky. Stačí. Pecka. Tak a tadyhle na té desce budeme uvažovat stejně jako u minulý, opět tribut a tentokrát Jaroslavu Panuškovi, což je ten oblíbený dekadentní malíř, řekněme. Přesně. A vlastně, jo, tady vlastně songy jsou vnitř. Panuška a ten tam má ty... Na obrazech Jaroslava Panušky dekadence vystrkuje panušky. Jo. To zvláštní tuhletu sloku jsem si napsal ještě v Indii tehda, jako kdybych to tušil, že to... Ale to je jedno, to nesouvisí vůbec s ničím. Jo. Je to moje oblíbená písnička, kterou jsme dokonce dávali naživo. Ona je strašně rychlá. Jo. A tak jsme se zatvrdili, dávali jsme ji jako, myslím, že jako předposlední, aby to byla jako, nebo poslední, jako, nevím, poslední jsme dávali, co to bylo? Nějaký šláger, už si nespomínám. Ale hodně nás to bavilo. Fakt jsme ji jako nacvičili poctivě a... Jo. Takhle, nechceš čo? Já mám ještě, taky. Ono, tam je ještě moje jako velmi oblíbená, ač teda se zřejmě netrefuje nějak do obecního vkusu a nevím třeba, jak se k ní budeš stavit ty, je píseň Bídí. No to je moje taky oblíbená. Jo. Kouřím suché bídí, toť synonymum bídy. Ano. Až zbohatneme naraz, pak budem kouřit čas. Takže je přirozeně. Takže to je psaná celá v Indii, tahleta. Co teď kouříš, bídí nebo čas? Nic. Vůbec, jako jedině, když to někdo ubalí, tak jako to nemůžeme zveřejňovat takovýhle myšlenky tady. To... No už to po půl hodině, pak už to ten algoritmus nějak nehlídá. Tak algoritmus, agile algoritmus, ať není moc přísný na nás. Přesně tak. No ne, nehulím, je to blbost. Ne, ale absolutní kravina. Jo, ale prostě ta píseň, to je totální šlák, kdybych dělal šláger, kdybych dělal jako best of svoje, což si asi brzo chci udělat, jakoby, tak určitě bych to zařadil. Jo. A teda ještě si můžu jako osobní vsuvku, tak já jsem si říkal, Bídí, musel jsem si to jako najít, jo, co to je vlastně, já jsem to jako že jsem nevěděl. A teď jsem listoval svojima deníkama, 30 plus let starýma, a tam je normálně, kouřili jsme dneska bídí, jako. No to se a tady se to prodávalo. Já si vzpomínám trošku. Já jsem tam kouřil. Jo. Synonymum bídy jsem kouřil, akorát jsem zapomněl. Protože v Indii, když si koupíš bídíčka za pár rupek a zapálíš si to někde na nádraží,
tak na tebe všichni Indové koukají jako na socku, jakože jsi nejspodnější žebrák, protože to tam hulej opravdu jako ty největší nuzáci, jo. A eventuálně bílí, který to považujou za kuriozitu, což byl přesně můj případ a mně to přišlo hrozně přirozený, já jsem miloval ten pocit, když jsem seděl na schůdkách u otevřených dveří vagónu, který se řítil závratnou rychlostí přes třeba Andhra Pradesh a sledoval jsem svoje bosí nohy na těch schůdkách a přitom jsem kouřil ty bídíčka a koukal jsem jako do té krajiny a tak takové jako zvláštní, jako o to tak jako divně smrdí, jako kdyby si smotal starý list s nějakým jako nejlevnějším tabákem a bylo to absolutně příčerný samozřejmě. Tak, no ale asi je to tam nejrozšířenější kuřivo, ne? Já nevím jak teď, oni všichni už jako kouřejí tam jako ty cigarety s filtrama, takový ty už i ty západní značky, ty indický opravdický věci už tam moc nejdou takhle. Shivaji BDs nebo tyhle ty Ganesha BDs v takových těch růžových papírech jsme kupovali. Pak to začali balit do nějakého celofánu, do plastu, to už nebylo ono. Ale furt se dostanou, myslím, no. Už jsem tam dlouho nebyl, ale... Jo, ta vzpomínka tam je. Je to taky moje oblíbená píseň, no. Ještě vlastně jsem se vždycky chtěl zeptat na ten podklad, jak je vytvořený. Je to nějaká jako imitace dřeva, nějaký... Jako... Nebo co, jak... To je opravdický dřevo na skenování, to je ten dřevoritecký štoček přímo. Jo, jo. Podobný princip jsem pak použil na konvích třeba, nebo předtím. Tohle, předtím, ne pak. Předtím. Vím, tam jsem právě viděl tu spojitost. No, tak tam mě baví materiály, dřevo především, já bych v příštím životě chtěl být truhlářem asi, nebo něčím se dřevem dělat. Mě to voní a mám to rád. Mm-hmm. Takže tady jsme nějaký doprovodný grafiky ukázali a tím pádem se vrhnem do roku 2012. Mm-hmm. Pojď si pro nás. Belzebube. Takže no, to je vlastně ono, to je ta návaznost toho podkladu. Ano, dostali jsme se přes ten dřevoryt oslým můstkem ke grafice konví. Naprosto úžasné grafice pro mě. Tahle ta písnička mě napadla na nějakém hřbitově, kde jsem viděl ten nápis. On tam pak... Zajímá na jakým? Já taky už právě si nespomenu, ale pak už jsem ho neviděl. Pak ten nějak... hřbitov nebo ten nápis? Jo, tak... Já mám pocit, že tady v Třeboni... Někdo ukrad. Nevím, nebo jsem si to vymyslel. Ne? Někdo mi říkal, že nějaký konve... Mně chodí takový jako pohledy třeba ze světa, jo? Třeba... No, mě lidi pošlou tohleto jen tak, jo, nevím proč, jo, takže to je taky jakási asociace, čili já jsem chtěl sdílet takový ten obecný pocit, když člověk přijde na ten hřbitov a nevšímá si těch běžných věcí života a třeba zapomene vracet konve, no, tak to je nepořádek, jo, takže... Tím jako nabádáme, ano. Takovým tím stylem, někdo nám říkal, jako, že to je trošku jako Ivan Mládek, ale já se tomu nebráním, jo? Protože Ivan Mládek je nesporná kvalita, jo? Jakože ten by určitě... Veršotepecká. Veršotepecky právě, já to veršotepectví mám ještě z těch operet, jo? Hlavně z těch bečkových pokleslejch operet v těch blbých překladech, takže já... To vítám, jo, tu asociaci veršotepeckou. Jasně, tadyhle máme na ukázku vlastně, jak to říct, linorit nebo... No, je jak, to grafika, rytina, rytina je to tak... něco mezi linolem a plastovou nějakou deskou. Aha. Matrice, která se pak skenovala, je to Cthulhu, myslím, je to taková potvora. A tady, no já bych to, abych se do toho moc jako nezaplet, do toho, já radši ukážu artefakt. Tadyhle, no, jasně, pojď. Tadyhle je artefakt s tím, hele, ten pop, jak se to jmenuje, no prach a
No to není jenom to, to jsou pavučiny ještě i. Já to nechávám zarůst na schvál, protože je to memorabilie, neboli vzpomínkový předmět fetišistický, kde jsou všechny ty dřevoryty ke každý písničce jedna a ten úhlavní dřevoryt takhle do prostředka a je to ve starém šuplíku nalepený a... Já jsem si říkal, to je zvláštní instalace. Nechám to tak, jak je a třeba to si to vezme zub času a příroda, třeba to nechám ještě jako opršet někde, aby to bylo takový jako... A to teoreticky musí vydržet léta, ne? Nebo to... Depák, jakmile ne. To dřevo vystavíš nějakým změnám teplot, vlhkosti, tak se zkroutí, popraská. Ale co se týče té grafické techniky, tak to dřevo skutečně vydrží třeba tisíce výtisků. Jo? Že kdybychom dělali reedice, kdyby si potřeboval nějak jako naplnit sklad, tak můžu vytisknout prostě 10 tisíc grafik. Ale radši to dělat nebudem. Lepší nápady nějaký. Takže tohle je jen takový artefakt, který se váže k té desce. Mám tam taky řadu svých oblíbených písniček, jako třeba Camila Flammariona, což byl takový hvězdář, popularizátor vědy a příznivec takzvaného spiritismu, kterýž to já jsem si nějak oblíbil jako takovou paralelu k tomu okultismu, takže jsme to jako nějak vodakživa razili. Tak tady na té desce vlastně... Jak tam probíhal proces nahrávání? Tam Honza Kapak nahrál bicí, že jo? Nebo no jasně. Tam si, se... To bylo vlastně poprvé, že jo? Aby jsme teda nepředbíhali, kdy tam byli živí bicí po tom comebacku. Přesně tak. Jo. Takže třeba jak jste se s Honzou seznámili třeba? Já myslím, že jsme se seznámili tak... Takže už si to moc nepamatuju, ale měli jsme takový pocit, že se známe odjakživa, jo? Přes různý, já myslím, že přes Nekrokoka nebo přes nějaký jako jiný muzikanty, že jsme o sobě takhle z dálky věděli. Jo? A bylo jenom otázka času, kdy se setkáme na nějakým albu nebo na nějakým jakýmkoliv jako projektu. A on to chtěl dělat, tak jsme samozřejmě ho oslovili. A kromě toho je tam Ivo Charitonov na ten Maultrom, jak se to jmenuje, takový etnický nástroj, který se, ta struna, která se dává do úst a dělá takový to poing, poing, no prostě maltrml. Harfa, myslím, ale jaká? No to je jedno. A pak ještě tam hraje, myslím, že na nějaký didgeridoo a v jedné písničce, zrovna myslím v té Šumavě, to je moje oblíbená, samozřejmě. No. Tak takhle. A s tím Honzou, my jsme právě to dělali tak, že jsme si nějak posílali ty stopy, tehdy už to šlo nějak po internetu rychle a on vždycky nabubnoval, já jsem se pokusil to nějak smíchat a pak jsme se nějak sešli před tím masteringem, poslouchali jsme to spolu a ten mastering nám dělal Blekoš dokonce. Blekoš další. Přijel na fotografování do Prahy a tady ho máme. Myslím, že to fotografoval. Taky. Tohle ne. Fotil tohle fotil, muzikanty. Pepa, ale tohleto... No tady Blekoše máme, takže to nemohl fotit on. Tady vše. No a ten nám dělal mastering a ten se docela poved, i když je takovej jako hodně, bych to řekl, no, takový jako hlasitej, ale dobrý. Teďko vyjde reedice, bude to samozřejmě stejný jako předtím, ale budou dva ty vinily, takže budou hluboko řezaný. Krátká strana desky bude a s velkou hlasitostí a dynamikou, tak jak to má být. Co bude tam něco přidaného, co se týká těch grafických prvků? My jsme našli nějakých pár fotek, ne moc, ale určitě tam budou nějaký další grafiky. Jasně. Tak. Obal bude rozvírací? Nebo zatím ještě no jasně, Gatefold bude, když budou dvě desky, tak samozřejmě ano. A jasně.
A tak, možná, že tam přibude nějaký remix, ale to se necháme překvapit. To se necháme překvapit a ještě ukážu, teda takhle, já bych se ještě vrátil k tomu Honzovi, aby jsme to nezamluvili. Tahle deska vyšla 2012 a v roce 2005 kapela vlastně samozřejmě spala s punkem Rádoby věčným a mezi tím se konal jakýsi tribut koncert jednorázový Mistrovo kladivo, který právě poskládal Honza Kapák. Aha, a já vím, že já jsem se na to ptal v rozhovoru pro Telepatii. Teda teď jsem si to nečetl, takže budu tak trošku vařit z vody a říkal jsem, jestli ti o tom říkal a co jsi na to říkal? Co jsi na to říkal? Vybavuju, že mi to říkal a já jsem mu na to odpověděl, že asi to není první ani poslední tribut. Oni občas jako vyjdou, některý jsou zábavný, některý míň, ale... Ne, pozor, koncertní tribut. Já vím, existují takový a dokonce mě píšou i kapely od dovolení, jestli můžou použít nějakou jako vyloženě věc od nás. Já jsem zaznamenal dokonce nějaký CDčkový tribut, kde byly docela takový jako vtipný remixy, který jsem komentoval tím, že vlastně mi přišly všechny lepší než originál, jo? Protože ty kapely k tomu, za prvý, že vůbec si to vyberou. To byl asi ten Red Blackovský, ta hra 2000. Ne? On byl takovej černobílej. No. Jo. A ty kapely si to předělají podle svýho a obohatějí to o nějaké jako svoje reminiscence, asociace. Jo, nebo tak, tak by to mělo být, že ta verze. Tak jak tu muziku vnímají a ty předělávky všechny byly lepší, tak jako i technicky zahraný. Jo, měl jsem docela dobrý pocit z toho. A dovedu odhadnout, předpokládat, že ten Kapákův tribute 2005, až jsem ho neslyšel, ten koncert neviděl, že byl stejně dobrý. Protože Honza je normálně jako dělo, jo, to je fakt jako... A víš, že Honza tam nehrál na bicí? To nevím. Honza? Víš, kdo byl Honza? Ne. Ty? Jo, tak jo, to je krásný. Kéž bych byl tak mlád. Ne, bylo to jo. Ten koncert byl úžasný, jo. Hlavně on je výborný kytarista, Honza. Bylo to jako s přihlednutím k té době, že už něco takového jako nemůžeme nikdy zažít. Jsme si všichni mysleli, že jo. A oni tam prostě brousili ty kosy prostě a to bylo jako fakt jako dotažený, jo. Perfektně. Takže na podobný mrazení se dostaneme za chvíli. Ale no, já jsem v podstatě toho Honzu, vlastně jak to takhle jako zpětně vnímám, jo. To je zase jako výhoda těch jako reedic, že si člověk ty věci promítne tak, jak jako doopravdy byly. Nejenom jak doopravdy byly, ale získá k tomu úplně nový přístup. A ono to třeba doopravdy bylo trošku jinak, ale já si to vybavuju takhle, jo. Protože Honza rozjel nějaký vlak, jo, do kterého stačilo jenom jednoduše naskočit. A to je přesně to, co se stalo v roce 2017. Tímhletím způsobem. Jo. Že jsme jako do toho, že kluci byli vlastně nabušení energií, kterou já jsem jako nemusel nějak jako rozmíchávat, která byla. Jo. Což bylo úplně perfektní a za to jim patří velký dík. Ne, tam se hlavně opravdu sešlo to, že jako tady není nikdo jiný, kdo by to měl hrát. Takže ta volba byla jako ta volba byla neomylná. Tadyhle v desce vidíme vnitřňák, nebo respektive vnitřní obal. Side Nostalgia, Side Dementia. No, protože jsme byli nostalgický a dementní zároveň. Zároveň. A teď jsme ještě víc trošku. Víc nostalgický nebo víc dementní. Ono je zajímavé, že člověk na starý kolena se tímhletěm věcem už vyhybá, jo, těmhletěm tématům, jo. Protože začnou být vážný. Aktuálnější. A v našem okolí já už jako pozoruju třeba jako i v rodině, jo. To je to blbý, ale člověk hold by se tomu asi vyhybat neměl, no. Tak jako... Tak to je zavírání očí před něčím. V mládí dekadenti a nad hrobem sluníčkáři, viď? Ale já myslím, že asi ne. No.
je to takový paradox, který neplatí pro každýho. Tady bych vyzdvihnul učadící petrolejky Ježibaby Kolozubé. No, no. To je taky můj oblíbený slovní obrat, takže to je... Tady se nechá vyzdvihovat. Jo, jsou tady, víš co, já upřímně od té desce si myslím, že tam jsou asi tři písničky, které jsou absolutní hitovky, ze sporu. Jo. A ty ostatní se tak jako vezou, jo, že to je takový... Ale jako nejsou špatný, ale myslím si, že to je jako dobrý model pro... jako není to dobrý model. Je to jeden z modelů, který nějak funguje, že lidi si naposlouchají to, tu stranu A a to Bčko může být jako pak nějak jako, že ty kapele věřejí a může to být taková vomáčka. Mm-hmm. Jako podle mýho názoru. Všeobecně je ta deska braná asi jako vrcholný díl té druhé epochy. No každopádně. Mě baví víc než všechny předchozí i kromě šlágu, kdy jsou nejlepší samozřejmě. No jasně, tím se dostanem, ale ty jsou mimo všechny kategorie. Jo. Jasný, jo. Takže a je taková vlastně řekněme jako nejucelenější ve smyslu, že se přibližuje se tomu jako původnímu žánru, přitom je to zároveň jako moderně. Je sevřená. Sevřená. Je tam tý parodie taky hodně, protože to bylo v době, kdy jsem ilustroval toho Lovecrafta. To bylo 2000. Což je jedna píseň tady, že jo? 11, jo, a mě teda hodně dal ten Lovecraft. Ale zajímavý je, že já jsem ho bral vážně jako v dětství a v mládí. No. Jo. Teď už to člověk jako vnímá jako takový vintage horror a víceméně už je oprávněn k tomu přistupovat s jakousi nadsázkou. Což vždycky ten žánr posilní a obohatí o nějaké jako nové prvky. Takže já jsem byl hrozně šťastný, že jsem se k tomu mohl vrátit a pak jsem ilustroval třeba i jeho poezii a to bylo jako další nakopnutí, no, že on do těch básní jako to netlačil hodně pod tlakem, jo, že byli takový odlehčený, až by se dalo říct trošku napsaný takovou jako rychlou metodou, že nebyli úplně jako špičkový jako ta jeho próza. Takže mě to taky hodně uvolnilo ruce, že člověk se fakt jako nemá snažit furt usilovně o něco, nechat to vyplynout, nechat to, aby to jako přirozeně steklo z toho pera, z té kytary nebo z toho mikrofonu a pak to je ono. Jo, tím jsem chtěl komentovat ty písně, které jako nejsou hitovky. Že jsou podle mýho názoru, že jsou jako dobře napsaný takovým jako rychlým plynutím té inspirace, která přišla a odezněla. Tak jako dech. To je asi přesnější, no. Jako, tak zakonzervovaný dech. Tak, řekněme. No. Pecka, no. Teď se dostáváme ke comebackový desce. Aha. A já si pamatuju, že mě kamarád poslal nějakou fotku a napsal k tomu: oni se úplně zbláznili. Štorm s Voralem u rybníka v Holínkách, ty vole. Dělají novou desku. A my jsme byli úplně jako opařený. Já jsem říkal, to je možný, ty vole. Zase jako úplně jde mráz po zádech, jo, když to vidím. A vy jste prostě po 14 letech od šlágrů, ke kterým se taky dostaneme, se najednou vrátili. Tadyhle s deskou Mantras prostě. S celou deskou najednou. Blesk z čistého nebe. Tak já nevím, já se nechci ptat na nějaký, jak se to stalo, nebo to asi všude už zaznělo. Ale chci tím jenom demonstrovat, že to byl takový opravdu jako nezapomenutelný pocit pro toho fanouška, kterým jsem já jako samozřejmě vždycky byl. Jo. A jako absolutně jsem nevěřil, jo. Zipsal, že v tom tributu, jako, že už jako nikdy nic nebudeme dělat.
Ano. Pak si v dalším rozhovoru řekl, jenom blbec nemění názory. To nevím, jestli takhle úplně přesně, ale no, no, hele, dějou se věci překvapivý. No tak zkrátka, dobře, jak si řekl v té první větě, oni se úplně zvláznili. Jo. Já jsem ta slova použil v jedné písničce. Všichni z téhle kapely se zbláznili. A kdo se s náma namočí, tak tomu jebne taky. Jo, všem jebne. Všem jebne. To je přesně o tom, jo. To je jedna písnička z nějaký pozdější. Sformuj. Myslím, že no. Jo, z nějaký pozdější desky, jo. Na tom nesejde. Jo. Ten pocit je tady pořád. Jo. Ten okamžik, kdy jsme se zbláznili, tak to je výraz určitý vnitřní svobody. Nebát se zbláznění. Mm-hmm. Jo, nevyhýbat se toho okamžiku, kdy ti jebne. Jo. Mm-hmm. Protože ty nejlepší nápady přicházejí v okamžicích nepříčetnosti. Když se nehýbáš. Takový věci je potřeba si vážit. Já jsem měl kamaráda Adama Holýho, fotografa skvělýho, už zemřelýho, který říkal, hele, vy jste kluci, ten nás fotil. On říkal, vy jste nějaký jako vyšinutý, ale vy si tu svoji vyšinost musíte pěstovat ku prospěchu publika. To dělejte, jo. Prostě jste nenormální, jo. Takže buďte nenormální a to je jediné, co máte totiž, jo. Já myslím, to je taková ta jinakost, no. Člověka identifikuje a přesně tak, je to jeho poznávací znamení na té scéně těch ostatních jevů, řekněme, hudebních. Je to tak, já myslím, že to je i vlastně to, proč jste se vlastně pak stali jako legendou. Protože jste to... se, no jasně, nemusíš souhlasit, ale jako je to ta totální odlišnost. Jo, odlišnost lidi... je dobrý, no. No, protože, ta odlišnost. Protože vlastně teď, jak jsi přišel, tak jsem ti pouštěl jako dva takty nějaký basy a ty si v ten moment řekl, že ti to připomíná něco, nějakou písničku a já v ten moment už jsem to vymazal, jo, protože vlastně... A bylo to dobrý. Jakmile, já vím, že to je dobrý, ale když už si to někde slyšel, tak není přece důvod to vlastně, jako vlastně. Opakovat, že jo, když už to někdo udělal někde, jo. Třeba dobře, nebo líp, hůř, to je jedno. Hmm. Čili je potřeba se obloukem vyhnout nějakým vzorům a nějakým věcem, který samozřejmě, že nemůžeš úplně jako vybočit. To nejde, protože si stínu, ale nesmí ani na okamžik polevit snaha dělat věci jinak, protože pak hold člověk už není svůj. Tady bych chtěl ještě připomenout jednoho dalšího výborného zemřelého kamaráda, a sice Martina Vránu, který maloval tenhle obraz. Ten se v originálu jmenuje Blbej den, nebo Den blbec, pardon, takhle, Den blbec. Je to metr na metr volej, který tady teďko nemám, to má Vlasta. A vzadu je obraz, který byl taky dost velký, a to je portrét kapely, jo. My si tam jako nejsme podobný, ale já jsem strašně šťastný, že máme takový expresivní výrazy. On to byl malíř, který razil takový hodně jako barevný, až explozivní styl. A já jsem se ho ptal, jak to děláš, jako, že jsi inspirovaný těma francouzskýma fovistama nebo tou německou expresivní školou. A on říkal, já to čtu na těch tubách, já nevidím barvy, já jsem barvoslepej. Takže on to četl na tubách, že tohle je červená a má nám udělat červený obličej a bylo dobře. A tady je inspirace tím venkovem. Já jsem se přestěhoval, postavil jsem si studio tady, tamhle naproti, to bylo tehdy natáčený tadyhlen. A byla to druhá deska, kterou jsem tady vlastně točil. Ta první to byl Airbrusher Demo, to první, a tohle to bylo jako druhý, tak jako zahřívací kolo tohohle studia. Nemyslím tím po té stránce technologický, protože tam je furt co zlepšovat, to bychom zabředávali, ale hlavně lidský, protože jsme se setkali zase třeba s Tomášem Wendlem, baskytaristou, samozřejmě s Honzou Přibylem, s Nekrokokem a s Vlastou Vorelem a vlastně, že jsme dokázali spolu něco dělat a spolu mluvit a jíst, pít a tvořit, blbnout věci. Dneska už je to trošku složitější, ale snažíme se pořád nějak ty kontakty mít. No. Podle mýho názoru u všech takových jako kapel, který nějak
fungovaly nebo nefungovaly, pak se rozpadly, dali dohromady, jsou nejcennější ty vztahy mezi těma muzikantama. A když nejsou, tak je něco blbě. Jo? To vlastně pak se jako nedá moc dobře tvořit a pak už je to třeba, jo, oni spolu jezdí tím autobusem a mají oddělený šatny a už to není ono, jo? I když jako dávají ten profesionální výkon, tak hold, už tomu nevěřím, že by to mohlo takhle fungovat. Proto já jsem se chtěl vždycky vyhnout nějakému takzvaně profesionálnímu přístupu k té kariéře muzikanta, čili takový ty organizační věci, to jsem nikdy jako nezvládal a v momentě, kdy jsem byl žádán o to stát se jakýmsi kapelníkem, tak jsem jako nikdy ty situace neuměl řešit vůbec, jo, nějaký jako třeba prachy a takový ty věci, čili tohleto, já ty Mantras ještě jako pořád považuji za undergroundovou desku, protože vznikly z nějaký energie zevnitř, že jsme se chtěli sejít, dát si pár piv, pokecat o minulosti a něco spolu vytvořit. Fakt ta deska byla zkomponovaná a natočená asi za týden. My jsme tady bydleli normálně na té chalupě, to bylo něco úžasného. Jsme si sedli večer, já jsem si vzal tušku a papír a popíjeli jsme u stolu a ráno byla hotová písnička třeba, jo. Jsem si to napsal a ostatní mi to nějak jako zahráli nebo doplnili svůj nápad k tomu a tak to bylo takový... Ten Martin Vrána byl tehda, myslím, uváděn jako člen kapely. Nehrající člen kapely. Jo. Teď nevím, jestli je to pravda, nebo je to nějaká moje asociace. On ten obal kreslil přímo tady ve studiu? Ne, ten obal... Ale vás tady kreslil? Nebo jak to bylo? Nás maloval podle fotky. Jo. Dělal to ve svým aťasu a pak nám ten obraz přines, aby jsme si ho vyfotili. Jo. A byl to jeden z obrazů, který jsme si vybrali z nějaký jako řady jeho menších maleb. A on nám pak řekl, že nám ten motiv namaluje větší, aby byl jako i hezčí. To se povedlo. Takže je to vlastně malování přímo pro desku. Jo. My jsme si ho vybrali, že chceme něco podobného, takového a bylo nám vyhověno. No když bych to dělal dneska, jo, tak jednak teda bych do toho necpal to logo a tu typografii, nechal bych to tak, jak to je, protože to stačí, jo. To je takhle vlastně, je škoda, že jo, to, ale to logičko všichni chtěli najednou, no tak ho a mě to, prostě já myslím, je. Že to je jako v podstatě dobře vidět i tak, no. Tak jo. Jo, takže, ale taky jsem příznivec v poslední době obalů, kde třeba logo vůbec není. No jasně. Jo, protože no, vlastně samozřejmě. Ty to pak máš uvedený, že jo, máš betu. Jo, to víš, jo. Jo, a no. Hlavně ve chvíli, kdy vezmeš do ruky desku, tak během pár okamžiků otáčíš a to může to logo být. A nebo je musí. A nebo nemusí taky, je to vyřešený. Jo. Na Vágusovi tam není žádný a všechno je jasný. No jasně. Jo. No. Takže venkovská opereta. Venkovská opereta. Čímž bylo navázáno na Joj. Klasickou operetu. Že? To jsme se posunuli v časovém stroji o nějakých kolik let nazpátek zase. Mm-hmm. To je hodně dávno. No a teďka musíme ještě ty šlágry. Jo, takhle, takže šlágry. Aha. Takže, protože šlágry byly 14 let před tady tím. 2000 kolik, 5 myslím? Nebo... 2005. Jo, desku nemáme, deska teda nevyšla oficiálně, ale máme tady někde CDčko, ty jsi to někde měl, jo? Určitě. Tady. To je vlastně původní... Myslím, že to první vydání, ano. Původní CDčko, který vydala francouzská firma Osmose, respektive její sublabel Kron H. Kron H, že jo. To nešlo do krámu, že jo. Asi nebyli úplně spokojený vlastně. Jo, nechtěli to ozdobit svým logem. Jasně, o to nejde. On to jako to, každou desku může někdo vydat a vždycky to tak je, jo. My jsme chtěli vybočit z toho metalu. To jsme dělali jenom s Vlastou Voralem, tuhletu desku. A bylo to první album, na kterém jsme používali počítače, samplery,
Taž v DAVčku, neboli tady Digital Audio Workstation, to byly ty první Macintoshe. Bylo to dost obtížný, jo. Používali jsme samozřejmě i nějaký jako páskovej kazeťák ještě k tomu a technicky to bylo hrozně náročný a je to takový experimentální album. K tomu bych chtěl říct jednu věc, že je to album, který mám hrozně rád, je tam spousta, nebo několik teda, ne spousta, několik pěkných písniček, to se taková bomba, to není ten obal. Já bych ukázal to dřevo. No, pojďme na to dřevo, jsem si schválil. Originál. Ty písničky jsou úplně mimo rámec téhle kapely a když bych to dělal dneska, tak bych tam nedával vůbec název Master Zauber, mělo by se to jmenovat nějak úplně jinak, Šlágry, Vlasta Franta nebo cokoliv jinak. Jo. Čili tady chyběl zásah nějakého producenta nebo nějakého přátelského ucha mimo tu kapelu, který by řekl, helejte, tohle je jako nějak jako dobrý, ale ať se to jmenuje jinak. Určitě to je taková jako jenom technická poznámka a výborná zkušenost, protože já pak třeba s nějakýma pozdějšíma projektama, který dělám teď, tak se samozřejmě nesnažím být pod nějakýma kapelama nebo v rámci jakýchkoliv kapel a spíš se zaměřuju na ty témata, který chci sdělovat a necpat tam to logo pořád, že jo. Jasně. Že to je takový... Tak hele, moment, tady vlastně... Vybočení. Tady taky logo nebylo. Víš? Nebylo, jistě. Samozřejmě. Jo, to byl další pokus o vybočení. Tady vlastně jako tady nějaká úplně, reminiscence no. Původního loga, že jo, řekněme. Ano, ano. Taková trošku motorkářská. Jasně, no. Na přilbu. No, ale tady je... Tady je jo. Ale mrňavý takový, jo. Čili je to... Já jsem tehdy měl první počítač i na tu grafiku, takže jsem si hrál s tou typografií, vyráběl jsem si fonty vlastní a tak jsem... Všecko jsme to spláceli zkrátka dohromady. Metoda pokus omyl. Přesně tak, jo. No, chtěli jsme nasrat to vydavatelství, protože oni byli takový jako... Tak je to tak. Jako divný, jo, jasně. A to trošku, se chtěl zeptat. Jo, tak no. Jsme to... Ale to by se asi nemělo stávat, jo. To by ty muzikanti za prvý měli by si zařídit lepší smlouvy a za druhý, teda když už něco vydávají, tak aby to bylo dobrý. Ale jo, nicméně no. Jsou tam písničky, které mě baví, ale zase jsou tam písničky, které jsou jako vyloženě třeba převzatý a zpomalený jenom, tak to jako ne, ale Hlava modernistova, fantastická věc, Aksinku Sinku taky výborná, a co třeba mám rád, indiánskou píseň Růzy, to jsou moje oblíbené. Zase je to co album, to bylo za zpěvačku? To byla jedna zpěvačka z nějaký diskotékový kapely, jejíž jméno jsem zcela zapomněl. Jo, takhle. Já tam na tom obalu uvádím, že to je jako Vlasta Voral Ivory's Orchestra třeba. Zástupně. To je tu pozval on a on taky zapomněl, jak se jmenovala. Jo. Čili to je, toho jako velice lituju, protože ty věci by se měly uvádět. Jo. My jsme to tehdy jako na to dost kašlali. Mm-hmm. To byl furt underground, takový jako sklepní studio. Hodně to bylo takový jako čerstvý, živelný. A zase taky, my jsme ty věci dělali živelně jenom kvůli tomu tématu, jenom že nás to bavilo a ty písničky jsme si tak jako sdíleli, ale jako deska úplně to míněno nebylo. Rozhodně to nebylo míněno jako vážná deska. No jasně. No. Já jsem právě, to jsem rád, že to říkáš s tím nasráním toho labelu. Vy jste mi jako dlužili desku, nebo jak to bude tak? Já myslím, že jsme měli nějakou smlouvu nebo dohodu, jejíž teda z ní už si nevybavuju, ale to už je to tak dávno, že to asi nechme být. Já chci jenom poznamenat, že vlastně nejste první. Aha. Že vlastně Frank Zappa takhle vydal dvě desky. Já vím. A oni jsou výborní. Ale neměli být. Takže to je podobný příklad. Jasně. Takže pecka. Jo, čili to jsou takové věci, které pro vývoj té muziky nejsou zase tak úplně podstatné. Jasně. A je to spíš taková sranda. Veselá historka z natáčení. No, výtečně. Já jsem to říkal, když
nebudu mluvit, aby přihazoval veselý historik na nadšení, takže je velmi, velmi se toho chytil, tak prosím. Aha, no. Já myslím, že to už bylo ono, ale... Aha, já myslím, že ještě co si hodíš. Ne, už nic není. Ne, natáčení nejveselější bylo, no, když jsme třeba stavěli nějaký jako studio s Vlastou v těch Holešovicích, pak se nějak rušilo a stěhovalo, pak jsme stavili další studio a Mirkovi Valentovi jsme vyráběli z nějakých prkýnek bicí, který měli snímače ze starých telefonních mikrofonů. To jsem tady ještě někde měl na půdě, jestli jsem to nevyhodil. Uh-huh. A byli drátama nějak připojený k převodníku a ten převodník byl do MIDI a to MIDI šlo do nějakého starého Macintoshe, bylo to absolutně zoufalý. Jo. Já si vzpomínám, že to bylo experimentální do té míry, že je škoda, že jsme na tom jako, že jsme si to víc neužili, jo? Že jsme si to mohli drátovat, jako to dělali Kraftwerk tehda z těch různých krabiček, tak to jsme, tímhletím jsme zatím ještě neprošli, no tak hold příště, no. Příště a vy s Vlastou nějak spolupracujete ještě, nebo on je už mimo asi tu muziku, že jo? Jsou lidi, kteří třeba se přestanou tou hudbou úplně zabývat, jo, takže vlastně těch důvodů k setkávání moc není. Spíš se teď setkávám s lidmi, kteří se teď začínají zabývat hudbou. No. Mm-hmm. Třeba s Kamilem Princem, který je vlastně literát a kurátor a básník, skvělej. Hraje na klávesi, tak s tím si rozumíme. Maldoro Disco a no a pak jako řada hudebníků, se kterými si píšeme a jsou to takový ty přátelský ucha, což je podle mě vlastně funkce producentská, poraděj mi a samozřejmě s Nekrokokem se stále stýkáme. Ta ne často, tak víme o sobě, no. Jasně. Tak jo, takže teďka se dostáváme k druhé desce. Bílenickému okultistovi. OK, je to první vaše klasická opereta o třech dějstvích, nejslavnější aria intermezzo. Mm-hmm. Takže, kde začít? Jo, to nevím, nemáme tu rytinu, viď? To jsem nedělal já, to jsem ukradl z nějakých not starých. Aha, jo, to výborně, tak proto tady nemáme. Jasně. Jo, to je v době, kdy jsem ty obaly nedělal, ty nejprvnější demáče a desky nemají tu grafiku nějak moc zajímavou, pač jsem dělal jiné věci, dělal jsem typografii a ilustraci a tomu obalu desek jsem se nevěnoval. S výjimkou takových těch jako doplňků, tady jsou ty anděle s těma netopírama. Jo, netopíry, no. No, tak to, jo. To tak nějak je takový design a v té době jsem hodně fotografoval, sice blbě, jak vidět takhle na to, že s tom zátiší, ale jsou tam ty atributy, které je třeba ta kytara, na kterou jsem hrál a ty jsi říkal, že to kostým. Jsou, ty jsi někde nechal slyšet, že to jsou věci, které potřebuješ k životu. Nebo? Tak, zhruba, jo. Dýmka. Dýmka, jasně. Jasně. A co tam ještě, nějaký průvodce? Tady, tam je napsáno Rigrova turistická stezka, to byly ty výlety do přírody. Ano, ano. No, takový jako spanilý bych řekl. Více, a cylindr vlastně. No, jasně. Jo. No, takže tohle to je reedice, která vyšla vlastně na Brutal Assault Agency, to bylo vlastně ano. K tomu. Tady vidíme dobový na pověs. Tak, je to lept, nebo? To jsou lepty všechno, jo. Reprodukovaný samozřejmě a jsou to grafiky z té doby, který se přímo nevážou k těm textům ani k té muzice, ale vyjadřují tu atmosféru, kterou jsem tehda prožíval. To byly ty příběhy z toho Podkrkonoší, spiritisti, ty pohyblivé stolečky a ektoplazma a komunikace s zemřelými duchy. Uh-huh, uh-huh. To nás tehda inspirovalo velice velmi. Jasně.
Tadyhle ještě ukážeme ten vnitřní. Tady vidím nějaký portrét kapely. Selfiečko kapely. Selfiečko. Dokonce dneska by se dalo říct. Vyrejpaný do plechu, to je Lept opět. No. No. Tam jsou všichni. Asi je. Já to mám radši než ty fotky. Jo. Ty fotky ty kapely dělá samozřejmě skvělí fotografové, všechna čest, ale mě baví takový ty, já nevím, na zadní stranu účtenky z hospody nebo na ubrousek, ty opravdický artefakty, jo, to co jako vzniká během toho procesu. Uh-huh. Pardon. Samozřejmě tomuhle albu, který tady teda samozřejmě vyšlo u francouzských Osmous. Uh-huh. Původní verzi já nemám, ale to je jedno. Tak předcházela tato demokazeta v podstatě. Bylo to bráno jako demo. Vyloženě demáč, ano. Takhle krásně, já jsem si to nějak koupil v Čušici. Mm-hmm. Normálně. Vy jste to dostali nějak přes ten monitor do té distribuční sítě, viď? No, nevím, jestli to bylo přes monitor, ale... Bylo přes někoho, to jedno. To bylo nějak, myslím, že i po revoluci, asi jo, už no. To bylo, to bylo 92. To bylo 92. No, 92. Tak nějak, 92. No, takže... Jo. To bylo dokonce i oficiálně lisovaná kazeta. Je, no. Nějak to... Tohle je původní, no. Jo, jo. No. Tam vlastně došlo k tomu, že jste nahráli demáč, v podstatě ale dá se říct v perfektním zvuku, jo. A pak jste to vlastně pro tu firmu, nebo pro to album jste to znova nahrávali, že jo. Jo. No. A tady možná se dostaneme k tomu, o čem jsme před chvílí mluvili vlastně, že jestli už to tady jestli je to jako raw, a tady jestli už to není jako překombinovaný zvukově, no, nebo jak to vnímáš? Podobně s odstupem doby, když bych si měl vybrat, co by mělo zůstat, tak asi ten demáč. Jo. Ale s tím velkým obalem, jo, aby se tam vešly všechny ty grafiky. Jasně, jasně. A tady byla taková poznámka, že prvních 100 kusů bylo kolorovaných. Jo, jo. Takže to si ručně koloroval. Jo. A bylo to všechno stejnýma barvama, nebo každá? Jo, víceméně jo. Jo. To byly takový nějaký, že tu a tam zelená, tu a tam žlutá. No, jasně. Já jsem viděl někde fotku, ale... Jo, jo, jestli chceš, já vezmu štětec a teď ti to ještě dokoloruju dodatečně. Ale to asi nemá smysl. To ne, to já už si musím zachovat takhle. Nebylo autentický, no, tak přesně. Jo, jo, ty nahrávky, no, ty nahrávky jsou fetiše. Člověk, jak se probírá těma starýma škatulkama, tak to vnímá jako předměty, artefakty. No, no je to ono, jo, protože, no, jak říkám, jo, tohle jsem si koupil prostě v té Sušici a pak když vlastně jste vydali, vy jste to vydali pak nějak v reedici, že jste našli pár těch kazet a bylo to, tak pak jsem pak jsem si pořídil tu reedici, abych jako teda to, a přivez mě jí kámoš, jako Ondra Fischer, který nějak prostě byl navázaný na Headless Duplicated Tapes a předal mě na stejném náměstí. Ano. Takže takovýhle asociace, to je hezký. To právě mají, to mají ty nosiče, ale to nikdy ten digitál nebo prostě v tom telefonu, tam si nebudeš pamatovat, kdy si to album jako poprvé zapnul telefon. To nikdy nebude, no. Takže proto nás to asi tak baví, no. Myslím, jo, že... ale taky je v tom ta pomíjivost. Oni ty nahrávky taky jako slábnou, ale zůstává ten obal, ten vinyl je bez pochyby. Ale tak uši taky, mechanický záznam taky. Ale uši taky slábnou. A... Jo, jo, uši hlavně slábnou. Uši slábnou a taky paměť. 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 Ale všechno. Takže ono, pozor, kolikrát je, jako já s hrůzou třeba, když jsem nějakou nahrávku 20 let neslyšel, tak někdy si říkám, já už si radši ani neposlechnu, protože párkrát jsem to udělal a už já absolutně už to nebylo to, co jsi mě zapamatoval. Ale mně se to stává u různých kapel, ale třeba i obráceně, že si říkám, jako dítě, proč já jsem to tehdy neposlouchal, že je to takhle dobrý. Jo? To, no a třeba do něčeho musí člověk jako dozrat. Jako nějaký... Řekněme.
Nějaký Zeppeliny už si neposlechnu, protože mě to nezajímá, ale něco, co tehda, víš, jako třeba, já nevím, já to nebudu rozebírat, protože to sem jako nepatří, ale jsou to zajímavé ty flashbacky, který se týkají té hudby, jo? I té inspirace, která nás tehda držela. Samozřejmě, že tehda jsme ještě nějak jako trošku okrajově leželi i v tom metalu, ale to už vůbec jako po těch letech teďkoc to. A tady už vlastně no. Na tom Okultistovi už byl jaký střední tempo, že jo? Už se to trošku, byly tam hodně ty klávesy, ano, už tam byl takový jiný přístup. Ano. Už jako si myslím, že ten ortodoxní fanoušek už jako možná lehce skřípnul zuby, ale nakonec to uznal ještě jako kultovní desku. Ano, ano. Že jo? My jsme totiž na tom Okultistovi poprvé zkombinovali experiment s parodií. Uh-huh. Prostřednictvím operety toho žánru, tak nás k tomu ta technologie vedla. To jsme vlastně poprvé nějak měli ty počítače, si vzpomínám, takže nebo jeden takovej, úplně strašně pomalej. Středovka taková tradicionalistická. Ano, ano. Žvoucí, ale jo, jo. Co jsem se chtěl zeptat, vlastně trošku taky na ty texty, protože tady jsi to psal takovou opravdu jako echt staročeštinou, že jo, převrácený slovosled, což jako děláš nadále, to je jasný, ale tady to jako si myslím bylo poprvé tak jako to slyšel každý tady, mm-hmm. Jo, protože tadyhle se už se dostali i lidi, kteří třeba ten rituál až tak jako ještě nedali. Tak jak to pro tebe bylo těžké, nebo jak je to pro tebe těžké to složit, nebo je to úplně přirozený vlastně? Máš to načtený z nějakých knih, nebo jakým způsobem, jaký je ten proces? No, byl. Nejtěžší je rozmyslet si, o čem to bude. To trvá nejdýl, jo? To třeba člověk půl roku o něčem hloubá, schání si materiály, zdroje, inspiraci a pak to samotné otextování, to je třeba týden, 14 dnů, to fakt jako není nic složitýho, to se dá, jo, dáš mi téma, napíšu písničku, to pak nějak jde. Jo. A stejný, já jsem to konzultoval s lidma, kteří dělají něco podobného a mají to stejně. Jo. Existují věci, možná bych ti ukázal, nebo tadyhle si vzpomněl na pár písniček, který jsem psal tím opačným, tím blbějším způsobem, že člověk piluje dlouhý týdny jeden text a furt to není ono. Jo? A když ho máš jako perfektně, jako se 100% si jistý, že to je ono, pak to nahraješ, zní to dobře, ta písnička po letech, si řekneš, sakra, ono to je jako až moc jako dokonalý, takový jako studený jsou ty písničky, který, jo, takže k tomu se nerad vracím. Mám radši, když ten text je třeba blbej, jako blbě nafrázovaný, ale když tam jsou ty koule, jo, když to má tu syrovost aspoň. No. Jo, jo. Jo, čili zase to je zase můj hlas pro nějaký ty demáče, který jsou hodně hrubý a i teda teďko myslím v obsahově, jo. Že to je jedna energie, že to není žádná rafinovanost, takhle bych to řekl. Jo. Že ta rafinovanost podle mě je na škodu té muzice. Ta to ubíjí prostě. Jo, jo, či já mám radši úplně blbý texty, když mají v sobě nějaký podton, atmosféru, dobře. No prostě náladu. Jasně, ale no. Tak... Nějak ses k tomu musel dostat. No jasně. Takže samozřejmě nějakou četbou. Právě. Nebo jsi se s tím narodil. Četbou. Nebo jsi se s tím narodil. Já marodil. Jsem v mládí marodil, ano. ale taky jako moje babička pocházela z toho Podkrkonoší, takže tam jsem se vrátil. Konali jsme tam různý takový spanělý výlety, procházky. Byli jsme samozřejmě v muzeu spiritismu v Nové Pace. A zkoumali jsme si jako spoustu různých věcí a o tom teď pochází třeba ta písnička Suchardův dům, jejíž text je obsán z fasády
A to mám nejradši asi z toho všeho, protože jsem si nemusel nic vymýšlet. A... Dokud síla, hleďme díla. Vy památka po nás zbyla. Tak, tak. A ty hledíš díla pořádně. Ne. Takže já... Suchardův dům byl velmi, velmi pravdivou, řekněme, inspirací pro tebe. Jo, to byla okamžitá inspirace, já jsem to musel... To je vlastně, ta píseň se skládá jenom z těch citátů. Jenom z těch citátů. Je to takový koncept, nápad a znova říkám, když jsem měl pocit, že to musí být, jo, tak to bylo ono od začátku až do dneška, i když ten text je takovej, já bych neřekl jako blbej, protože není můj, jo, to nesmím říkat, ale je zvláštní hodně, takový jako jednoznačný, přímočarej a direktní. Ty souvislosti, to si tam dodá posluchač, to je důležitý, jo? Že vlastně to je úplně jako třeba jinak, úplně v obráceně. A nebo naopak, navážno, tak jak to ten autor toho textu myslel, to už se nikdy nedozvíme třeba. Jo? Což je na tom fantastický, je tam i to tajemství. A... No to jo. Jo? Tak to je tak jako tyhle písničce. No, tak pecka. Já jenom ještě na to kouknu, abych třeba na něco neopomněl. Tady k tomu nějaký doprovodný grafiky v originálech máme, nemáme? Ne. Tadyhle, já je někde, tomu... samozřejmě mám v nějakých šuplících, ale oni vypadají stejně. No jasně, takhle, ne, pohodě. Takže tam to máme k tomu artefakty rituálu. Artefakty máme k rituálu třeba. Jasně. Před rituálem bychom mohli, protože tím vlastně skončíme, tak bychom mohli dát ještě takovou pauzu ve smyslu tady ukázat třeba věci, co děláš pro ostatní projekty, nebo třeba tady pro Nekrokoka například. Ano. Takže tady byl konce někde ten album, nebo je to tady? Tohle to konkrétní album tady ne, mám. To tady není, to je jedno. Mám tady dost podobný. Já jsem si vždycky myslel, že tadyhle. Jo, to máme. Tady? Jo, tady, ale k tomu je ještě tadyhle téma, myslím. K tomu toto a tam jo, k tomu jo, toto. Takže my můžeme tady udělat takovouhle jako galerii. Takže tady. Našeho skvělého kamaráda. Čau. Ahoj. A já si ho vážím, protože on je strašný narcis a vůbec se za to nestydí, jo. To je málo takových lidí, kteří teda jako jsou opět skrytý narcisové. A jsou to pokrytci, ale Tomáš otevřeně říká, ano, tam bude moje tvář na tom obalu, protože jsem krásnej, jo. A on to stoprocentně o sobě ví. Samozřejmě názor publika je třeba... Názor publika je vedlejší. Ten je naprosto vedlejší, to je samozřejmě, protože... Když Tomáš řekne, že teda takhle to je, tak musíme věřit. No. Přesně. Já bych ještě upozornil, já jsem vymyslel slinotok, jo, že musí z té huby něco téci, tak slinotok se velice, velice osvědčil. A... Já bych ještě teda dodal vlastně, že tohle, co se týká techniky, je rejpaný do jakýhosi tvrdýho plastu, který má nejblíž k dřevu. Přesně tak, on klade podobný odpor tomu rydlu jako dřevo a tím pádem mě to zachovává to tvarosloví, který je vlastní té dřevoritecké technice, jo. Poměrně archaický. Ano, a ještě vlastně poznámka, protože třeba mě udivilo, jak je to vlastně malý, že jo? A je to z toho důvodu, že se to dělá líp. Určitě se to líp dělá, já to pak můžu samozřejmě zvětšit na plakát, na tričko. To malý mě dává ten rádius toho rydla, no zkrátka, a taky ušetřím za tu plochu toho materiálu. My jsme měli rádi ty Verneovky, ty byly úplně maličký, víš, ty ilustrace toho Gustava Dorého a podobných. Xylografu, dřevorytců a mě vždycky vzrušovala dokonalost té lineatury, té modelace, tak to tam všecko je. Takže to vlastně by se ve velkém formátu dělalo hůř.
Ano. Protože když to zvětším, tak to zase zpátky dostává tu syrovost, takovou jako, jo, až jako nepřirozenost, a ta je právě dobrá. Jo, jasně. Takže to je nekrokok, jsme tady představili. No. A ještě tady je airbrushel. Trošku pozapomněli, stejnou technikou je dělaný tady můj vedlejší projekt airbrushel, který jsem teda jako ducha přítomně jako nenazval Master's Hammer, protože to by už nešlo. Takže tam je kolik, 4 dřevoryty, gatefold CD, nebo jak se to dá nazvat. Určitě. My jsme měli rádi kombinaci hnědé a růžové airbrusheru, tak tady je booklet v tomto duchu. No a 4 základní písně mají své ilustrace. Mikol Gulce z Rumunska, teď jsem byl jsem v Bukurešti, už ho tam neznají pomalu. Už ho neznají. No, jo, už je, kvalita už se vytrácí. Už je Florin Salám a Adrian Kopilul Minune. To jsou další hvězdy rumunského Manele. Tohle to je k písničce, která se jmenuje, mám nejradši ze všeho. Ráji Pneu, pojď se mnou na cestu rájem Pneu v Gomérii na protějším břehu, ventilky a dušičky natahují ručičky a tak dále. Pneu. Pneu, Ráji Pneu. To byl billboard vedle silnice Ráj Pneu, já jsem si říkal, to by byl výborný text, Ráj Pneu. No ono vůbec jako... Gumový ráj. Vracejte konve, vždycky vycházíš z toho, co vidíš a zhudebníš. Já to kradu. No jasně. A jsou taky jako vlastně obyčejnosti, no já se snažím, který vlastně, když takhle pozvedneš... Ano. Jo. Aby, tak, no. Aby ta hudba a ty texty, aby byly spojený s... tím všedním životem, aby se ten posluchač s tím identifikoval, tak je důležitý mu nabídnout něco, co už zná, pochopitelně. Jasně. Ale to je metoda, která je poměrně dávno osvědčená. Mm-hmm. Nic nového. Nic nového pod sluncem. A teďka tady vyškrábnu poslední desku, který se budeme bavit, a zároveň, tak, zároveň tak. Je to debit. Debit, poslední debit. Poslední debit. Je to rituál, je to rok 1991 a je to vydání na monitoru, pracovalo se tady s fotografií. Ano. Kde to je focený? Divoká šárka. Aha, divoká šárka, víš, že jsem si to myslel? Jo. To je někde u toho koupaliště, jo, tam. Dívčí skok se to jmenuje. Jo. My jsme měli takovej, na koncertech jsme to asi párkrát použili, než nám to ukradli, no. Černý hadr, kde byl bafomet namalovaný zlatou barvou, aha, takhle úplně primitivně. A ty fanoušci vám to takhle rozkrádali. Ne, nějak se to rozuteklo, všecko se nějak jako časem rozuteče. Jasně. No, měli jsme rádi takovou tu ponurost a nevlídnost a dekadenci, no od jak živá samozřejmě. Takže... Jasně. To je takhle. Tadyhle potom je taková nezvyklá fotka kapely ve skále. Ano. Na skále. To jste měli na to fotografa nějakýho, nebo nějaký kámoš? Nebo nějaký kámoš nebo kámoška stála za objektivem a fotila. A vevnitř je fotka z, co to bylo, obejvák u nás na Vařechovce. Mm-hmm. No, tak... To je album, který vzniklo tak, že jsme vylezli z toho sklepa, z té zkušebny, tehdy to bylo těsně po revoluci, kdy jsme byli samozřejmě nadšení tou svobodou a seznámili jsme se vlastně přes ty muzikanty z toho undergroundu, jako byli třeba The Boostroll, Root, ale taky Svatý Vincent, tehdy vydávali u monitoru. Ten byl úžasný. Je ještě. Teďko vyjde nová monografie, teda od Pablo de Saxe. Uh-huh. Teda monografie, on to bude, co to bude. No, doplněná, no ty jeho texty báječný. No a samozřejmě i jiný kapely. No a tak jsme to s tím Kočandrlem tehdy podepsali a on nám tehdy zařídil skvělý studio v Ostravě. Citron.
Citroën Radima Pařízka, blahé paměti. Mm-hmm. No a natočili jsme skvělou desku, kterou produkoval Miloš Dodo Doležal z Vitacitu, fantastický kámoš. A máme na to takové jako vzpomínky, no, že jsme tak jako tam seděli v té režii a poslouchali jsme to, ještě jsme si to točili na kazety a z malého rádia jsme si to pouštěli, jak to zní, to jako na nějakým low-fi kontrolní, jo, protože jasně. Oni tam měli nějakých 24 stopej nahrávací tenhleto, ten jako ten tlustý magneťák takovej a studiovej a ten pult si vzpomínám, že byl přes celou místnost, to jsem nikdy v životě neviděl, že takovýhle, jak jsem to obdivoval do dneška, nepochopíš, na co ty čudlíky jsou všechny, jo, tak, ale když jsme slyšeli, jak to hraje, tak to bylo úplně, úplně skvělý, ale do dneška si pamatuju, že on ten Miloš používal takzvaný Aphex Aural Exciter, což byla krabička, nebo taková hodně placatá, jo, který dal úplně nakonec na ten mastering, jo, což a pak jsem se dozvěděl, že to je takový vintage zvuk všech 90kových, ne, 80kových ještě kapel, jo, takových těch Duran Duran, že všichni mastrovali přes tohleto a proto to dostalo takový jako glanc, jo, takový jako, ono to je lehonký zkreslení, ale ne moc, je to tak jako, aby to hrálo, aby nabroušený zvuk, jako naleštěný, jo. Takže jako když máš starý boty a potřebuješ nějaký šuvix, aby vypadaly jako nový, tak přes Aphex Aural Exciter, který je dneska naprosto jako na nic, jo, samozřejmě. Tak dneska se skládá ze samých starých bot. Jo, jo, ale hlavně, hele, taky, ale hlavně dohlížel na to, aby jsme měli třeba naladěno, aby jsme měli čerstvý strony a takový jako ty základní věci. A já jsem se tam, jako do dneška si pamatuju určitý studiový postupy, který se vyplatějí, jo, jak se má pracovat jako s tím kytarovým zvukem třeba, jo, to bylo jako velmi cenný, jo. A vzpomínám si, jak se mástrovalo na tenkej pásek, že jsme tam stříhali ty dvouvteřinové pauzy, že to bylo asi 20 cm bílého pásku, ale na šikmo se to muselo. Aha. A pak se to lepili na té lepičce takhle, aby se to pak se to točilo na datku, jo. To je takový dat kazeťák, taková malá kazeta, pamatuješ? Digital audio tape. Přesně. Tak. A to bylo to AAD, že nahrávání analog, mastering, taky analog a D jako digitál, jakože ten production master digitál. A pak si pamatuju ještě, čoče, to jsou takové jako reminiscence úplně šílený, že jsme jeli za tím inženýrem kusem do Loděnic. Jo. Jo. A on tam... No, legenda. On tam rýpal desky, jo, a pak nás opravoval, jako chytal za slovíčko, říkal, rejou krtci, deska se řeže. A my jsme mu to přinesli jakhle v hrsti, ty datky a ty kazety a on říkal, prosím vás, tak pánové, máte to dlouhý, tak buď to vám to teda ořežu na basech, a nebo nám půjde ta drážka pod etiketu a tam se nám zemní přenoska nedostane, že jo. Takový ten zaměstnanecký humor, do nás tlačil a v kanclu měl goťák a zagorku pověšenou a říkal, hlavně žádný psychoakustický efekty. A on byl spoluautorem té československé státní normy o té produkci těch gramodesek tehda a měl připravený nějaký jako metodiky pro to, že se nesmí tohle a tamhle to. A ty kapely si ho dneška pamatujou, že jim tu nahrávku nějak vždycky ořezal. No budiš mu země lehká, jo, a já na ní mám nejlepší vzpomínky, protože on vždycky, my jsme tam byli asi pak ještě třikrát potom, kvůli jiným věcem ještě, jo. A on byl strašně hodnej vlastně, jo. On říkal, helejte, jaký máte gramofon? Jo, tenhle ten, přineste mi tu jehlu, já vám dám novou. Normálně takovou, jo, on to fasoval, jo, takže jemu to bylo fuk, že jo, asi jasně. Nějak. A ještě, on pak byl taky spoluautorem toho úplně nejnovějšího softwaru, který pro ten Direct Metal Mastering snad se používá ještě dodnes. A my jsme naposledy jsme tam byli
s těma Mantras tehda. Jo, pak už byl nějak, asi už pak šel do důchodu a už, už nebyla možnost. A dneska to funguje zase jinak, jak dobře víš. Oni tam nikoho nepouštějí a dokonce ani do lodě nic to nezadáváš, musíš přes někoho a tak dále. Takže to je fuk, to se všecko dá, dá řešit různýma způsobama. Ale tehda jsme nahlídli přímo do té výroby, do toho, jak se řežou ty, ty matrice a to byla opravdu jako velká, velká zkušenost. Já mám rád tyhle ty industriální provozy a tak to je zase no jako je to další jako reminiscence, že jsme se seznámili i s tím technologickým postupem, který vlastně do dneška nějak, nějak je to podobně to funguje. No, jo. To jsou věci, které se nemění. Jo. Ty, jo. V té muzice se mění strašná spousta věcí. Každý den něco nového. Dneska otevřeš Spotify a máš tam 500 nových kapel od včerejška, ale ten posluchač zůstává, to vnímání zůstává a ta ta metoda toho vydávání těch desek, to, to je takový jako, jako i když by to už nemuselo být, že dneska si člověk jako vydá písničku jako single a dá jí speciální grafiku, tak pořád ten, ten formát, stopáž je daná, hloubka řezání, to je to pěkný, jo, někam se do toho vejít. Jo. Víš, že vlastně ta deska, na kterou přísahali, ta norská scéna black metalová, říkali, říkali, že je to vlastně první deska té druhé vlny norského black metalu. Hmm. Ty jsi to poslouchal předtím? My jsme k norskému, přesněji řečeno, ke, my jsme se dostali ke švédskému black metalu a sice ke Kvortonovi. No, vlastně. A pak jsem nějak úplně ztratil přehled. Jo. Mě ty všechny věci, co vznikly potom, ne, nepřipadly nikdy moc zajímavý. Nejsem asi tím, jako tím nejlepším fanouškem těch věcí, protože my jsme to pak začali řešit jako parodii, jo, na, na metal. A s těma lidma, který... My jsme pak i v té Skandinávii byli, jsme tam i hráli a bavili jsme se s těma lidma a fanouškama. Teda s výjimkou těch vyložených fanatiků, tak, tak to byli lidi jako my. Jo. To, jako třeba, když jsem se bavil, a teď odbočím, jo, to nebylo ve Skandinávii, bavili jsme se s nějakým black metalistou, zpěvákem ze skupiny Mayhem, s jistým Attilou Čihárem, jo. Což vlastně taky není Skandinávec. Jo. Tak je Maďar, ne? No, no, no. On zpívá ještě se Sun O občas. A když jsem se ho ptal, co poslouchá, tak on říkal jasně britský elektropop 80. 90. let. Ne, doma. Jako, že doma, jo, posloucháš metal doma, on říká, absolutně ne, to nezajímá. No, no jistě. No jo, jasně. No tak mě taky, já fakt jako jo. To... Vždycky jako na těch šňůrách, to jsem radši měl sluchátka v uších v tom letadle, jako chtěl jsem ticho, ticho, absolutní, prostě je to, je to únava. Je to, je to muzika, kterou člověk nemůže poslouchat furt, jako obdivuju ty, ty metalisti, kteří to jedou od rána do večera doma třeba. Jsou takový, vím, že jo, ale tím by se to dalo docela charakterizovat, tohleto celé, jak to tady vidíš, ten štos, jo. Je to muzika, která je velmi afektovaná, emotivní a vyjadřuje určitý pocity, které jsme měli, máme a snad i budeme mít. Jo. Čili jedná se o nějaké jako chvilkové vybuzení těch smyslů, těch, těch věmů prostřednictvím agresivních melodií, rytmiky a zvuků, aby se v člověku něco uvolnilo, nebo pochopilo, docvaklo, nebo vykontrastovalo, protože po poslechu takovýhle muziky si musím pustit něco jako normálního, jo. To, to fakt, to, to si tam jako pak dám toho Conana Mokasína rovnou a nebo rovnou Pet Shop Boys, že jo, na kterých jsem byl naživo samozřejmě, bylo to skvělý, takže
vnímám to jako určitou krajní polohu. A já pevně doufám, že i ty severský muzikanti, o kterých jsi mluvil, to vnímají taky tak, jako, že to nejsou jako ty, co jako to také, takhle jako mají, protože pokud jsou to umělci, tak by to měli vnímat jako krajní polohu, jo? Že to není jako normální poloha tohle. Tak to je asi tak všechno, co bych k tomu asi řekl. No? Jasně. Pojďme se ještě podívat, tadyhle v původní edici se nacházel takovýto strohý vnitřňáček s dvěmi grafikami. Mm-hmm. A myslím, že tady máme nějakou publikaci. Jo, tuhle si vzpomínám, to byl Lept docela, to byl větší než A3 docela. Jo, to jsem tehdy dělal takovýhle romantický, dekadentní grafiky, který je možná škoda, že jsem nepoužil na tom hlavním obalu, ale už se stalo. Možná, že jsem je nepoužil, protože jsem chtěl tehda, aby ta muzika stála mimo to moje výtvarné snažení. Což se jako dařilo a po těch letech si říkám, že asi nebyl důvod jako dávat to zvlášť, že to klidně mohlo být takhle, ta deska, mohlo to být možná lepší než ten fotografický obal. Ale to jsou věci, které víš teď, jo? No, tehda jsem nevěděl, že by to mohlo být i takhle dobrý třeba. Tady máme černý vinyl, monitorácký. To nešlo řešit jinak, samozřejmě. To nešlo řešit jinak, ale tady máme obrácený logo. No, protože to je strana B, že jo? Takže to, takže je to zrcadlově je to obrácený. Je to záměr, vždycky to bylo záměr. Jo. My jsme obraceli kříže, kostely, loga, všechno jsme obraceli, jo. Tak já jsem teď obrátil ty obrácený. To děláš správně. Kříže v negativu. Ještě by se mohli udělat stojku třeba tady. Tak to potom mimo záznam. Jo. No to je škoda, ale to by jsme měli naopak jako záznam. Tak prosím. Ne, to neumím. Já taky neprávě. Starý člověk. Tak. Ty celofány, viď? Ty nešťastný celofány. Nešťastný celofány. A pak jsem vzal ještě jednu edici, což je vlastně jeho sound verze. Teď nevím přesně, jaký rok. 2013 je to možný, nebo 18, to je jedno. To bude možná 18, 19, já nevím. Jo. My to průběžně dolisováváme podle toho, jo, co je na skladě, co není, aby to bylo všecko. Jasně. A tady si zvolil takovou čistě zimní verzi, řekněme. Já si totiž vzpomínám na tu dobu, když já jsem dělal tohleto, jo, no. Tak ono to nevyšlo v tiskárně, tohle to mělo být mnohem tmavší červená, taková jako sice krvavá, ale tadyhleto, to byla chyba, oni měli udělat jako to, ne to bílý, ale mělo to být průhledný, čili ta fotka měla pokračovat pod tímhle s tím, tak jsem si potom stejskal a udělal jsem to vlastně tak jako podle jakoby původního mojí myšlenky, která je to samozřejmě pošetilost, jo, klidně to mohlo zůstat takhle nebo takhle, ale zase na druhou stranu, myslím si, že pro toho posluchače je dobrý, že je vidět, že ta edice na první pohled je jiná, že to není jako přímej ten. Jo, taky je tam třeba lepší mastering, jo, tohodle myslím. Jo. Mastering je stejný, ale je to dvojvinyl. Ne, tady to je jedno vinyl ještě. Je to jedno. Aha, výborně. Ten dvojvinyl jsem nevzal. Tak výborně, to je právě výborně. Tak to je právě ten horší zvukově, aha, že jo, je. Jo. No to je skoro 50 minut, jo, takže to je absolutní jako vražda na to řezání. Ale je to zkušenost, že hold příští ty edice ty už byly dvojvinylový. Jasný. No hraje to taky nakonec, jo, ale kdo si to pouští, viď? No ale Soutací fanoušek, zapálení fanoušek ti řekne, že tento materiál obstojí v jakémkoliv zvuku, nebo v jakékoliv verzi svého zvuku. Jo, tak to rád slyším. Jo, tady jsme dali dokonce čtvercový plakát velký, protože já mám rád ten čtverec a my jsme nějak tehdy to dělali tak, aby to bylo pěkný, no. Tady máš pravý metalový boty. Přesně. Metalistický. Přesně, metalistický. Musíme mít ten jazyk. Jo. A do dneška se v tom chodí. Jo. No, takže
Krásný plagát, dobová fotka. To jsme zapálili listí, pač tehda jsme neměli ten kouřostroj, víš? Jo. Takže to bylo opravdu jako ohniště. To je mnohem lepší než kouřostroj. Tedy. Jo, je to taková ta... Je to romantika. Je to uvěřitelný, že jo? No, je, ta parodie je uvěřitelná. Přesně tak, tohle jsou ty věci, které tam ty lidi, který dělají z té kapely to, co je. Jo. Protože hodně kapel si to nedovolí. Řeknu, v žádném případě, tady nebudeme zapalovat nějaký listí, tady bude prostě profesionální technika. Přesně tak. No, a je to. Jo, je tam profesionální technika a nikdo to nezajímá. No. Jo, to je fajn. Ono. Takhle tím směrem jsme se vždycky ubírali. No a my jsme ještě teda nezmínili Mortal Kombat. Aha, tak to byla taky zajímavost. To trvalo nějak asi rok nebo rok a půl. To byl právě naopak takovej rádoby profesionální projekt, který teda spískal Samír s Řezníkem a mělo to být spojení tří takových jako nejhorších veličin z té undergroundové muziky, to znamená elektronika, rap a black metal, že jo. Tak jako tak jsem to nějak, většinou jsem to skládal já, o texty jsme se dělili, takže jako nejsou tady úplně odlišený co kdo, ale dá se to asi předpokládat podle toho. A byli jsme tři frontmani, který zpívali a měli jsme bubeníka, měli jsme potom i kytaristu a odehráli jsme 10 koncertů a měli jsme toho plný zuby, že jsem rád, že to nějak jako odeznělo. Fotografovali jsme se v krematoriu a tvářili jsme se, že jsme strašně temní a vlastně... Vlastně jsme byli. Ani ne, no tak já to vnímám jako takovou spíš srandu další, jo, že vzniklo něco, prostřednictvím toho startovače, což je taková obdoba toho Kickstarteru, že se lidi složejí prachy na něco, co má teprve vzniknout. Jo? Takže my jsme měli vlastně hotový demo a pak jsme zafinancovali toho hlavně Johna Fryera, který dělal producenta třeba Depeche Mode, tak nám to míchal tu desku a masteroval to tehda Exxon ve svém studiu Biotech, který byl úplně... Exxon Valdez. A byl úplně skvělej taky, takže další profesionální zkušenost. Ale na můj vkus tenhle ten projekt byl absolutně jako přeprofesionalizovaný, takže jsem rád, že to nějak proběhlo, ale užili jsme si taky. No. Tak tam je taková písnička o kraulim. Neplavu už prsa čubu, nýbrž jenom krauly, na hladině nadnášině Aleister krauly. Tak z toho si vybavuju tohleto. No. Usmolená džíska. Usmolená džíska tam je, myslím, že koblitá taky. Chodil jsi v ní? Jo. Měl jsi na nějaký našivky? Měl, spoustu. Já jsem tam měl, nějaký Iron Maiden a takový jako blbosti úplně. Nás, viď, Root, viď. Debustrol a tak, jako všecko jsem tam měl. No. To není dochovaný. Bátory, to nějak jako všechny ty trička nastříkaný tou šablonkou, ty jsou někde dávno v kamnech. Jasně. Je všecko pryč. Jo. Ale co je dochovaný, co tady můžeme ukázat? Ale. Je, no, já to nejdřív představím teda, jo. Je magnetofon. Na který se nahrávali vaše demo. Ano. Když jsme měli kavárnu v Sušici, tak seděl tam takový šedivý, usmívavý chlapík. Já jsem tam přišel v triku Vagus Vetus. To znamená, že to bylo někdy před těmi 10 lety. A on, nesl jsem mu tam kávu, ne? A on říká, master za mnou. Ty znám? Já jsem řekl, dobrý, jo. Tak jsem se s ním začal o tom bavit a on říkal, ty nahrávali demo na můj magnetofon. Ah. Tak jsme od té doby se zdravíme
ten magnetofon tady teď máme, takže můžu ukázat. Já ti ho předám. Ty no, si k tomu něco řekneš, ty jo. To je magnetofon. Já ho budu držet teď. Magnetofon, který patří Davidovi Pohrybnému, on mi ho teď půjčoval na ty demáče a já jsem zjistil, že on se točí trošku pomalu a občas ne, ale bude dobrý. No. On, je to Philips, David tomu říká pes Philips a já tomu říkám, že to je náš společný průvodce našimi hudebními osudy. A je to ten, který je třeba na fotce v té nové edici těch demáčů, myslím to první, druhý demo, tak nějak, no. Takže perfektní relikvie. Jo, takže děkuju tomuhle tomu magneťáku. Ano, já ho ukládám tady zpět do krabice. No, pač ho budu muset brzo vrátit. Opatřené páskem, koženým páskem. Přepravní obal. A čekej, ještě tady máme nějaký relikvie. Už to teďka spěje ke zdárnému konci, ale ze stejného období z Dolního Slivna. Protože to první demo bylo natáčené v Dolním Slivně, ano. Což je taková malá vesnička, kde měl Milan Fibiger babičku v jejímž domku. Měl nahoře grafický studio, tak jsme tam tiskli takovýhle grafiky, to je přímo veduta Dolního Slivna. To je ten kostel, který jsme otáčeli na tom demu. A pak tady mám ještě nějaký grafiky, které se tam tiskly přímo v té místnosti, kde jsme natáčeli, jo. Tohle to je taková... Jo, pozor, tohle je výboru. Jo. Počkej. Jo. Taková romantická vize, tady jsou nějaký... To. Nějaký báječný nestvůry, to je Milan Fibiger, tady jsem já. Tadyhle je úplně první logo Masters Hammer, který je úplně příšerný. Ono to je tak jako tak hodně, bejt, hodně zdobný. No. Má to jo, tak bejt. Jo, no. Tadyhle, jo, uprostřed jsou ty muzy, takhle s tím mečem, jo, to je to úplně, jo. My jsme měli rádi ty artušovské legendy a takový ty, počkej, tak já teda zkusím další obrázek. To je ještě nějaká obálka. Jo, jo, tady to jsou nějaký starý fotky, který se ale vážou k pozdějšímu období, ale tady mám třeba tohle třeba. To je taky jedna z těch grafik, který nás jako... Jo, ta už se objevila. Hodně inspirovali, my jsme poslouchali to Bátory tehda, takže to jsou takový vize, který člověka napadají při poslechu nějakých... Vikingského metalu. ...melodií, tak. Tohle to je asi už známý motiv z těch demáčů, protože mě to tak nějak jako bavilo, no, takovýhle, no, jak bych to řekl, lepty, akvatinty, no a o tom obsahu já už... Holt, nemám co říct, co si divák musí udělat svůj obrázek. A tohle je teda technicky jako teda lept... Oficiálně lept, no mají do zinku, ano. A tohle je teď vlastně na těch demos na tom CD. Tak. Že? Tak. Takže tady vidíte originál. No takže to jsou takový vzpomínky. Ano. Takže to máme tohle, pak jsme ještě chtěli ukázat futra od kytary. Jo, aby to nevypadalo jako nějaký sentimentální... K tomu jsem tě přemluvil. To, dobře, tady... dobře, tak já už to nebudu... Pozor na ten obraz. Tadyhle, já jsem s touto kytarou hrál třeba i u Mortal kabinetu a tadyhle to máme, to není design, to je označení, aby jsme si to nepopletli v backstage s jinýma kapelama, tak hold prostě takhle to tam... A to si vyřazal jak ručně nebo strojově? Ne, to je digitál nějaké, jo, křivky a tak, jasně. Čili to tak jako ty kapely musí mít. Teď mám jiný logo, to je syrovější. Aby si to ty kapely nepopletly v autobuse, jo. Jasně. Takhle. No, takže pecka a na závěr ještě tady, jestli chceš ukázat něco z té korespondence. No, to necháme být. Když bychom chtěli zmínit písničku Pod vrstvou prachu, tak... Která vyšla vlastně na singlu. Jo, tak já... Možná, že... Singlu jsme neukázali, pozor. Ještě ne. To je písnička, kterou mám docela rád. To je, jako nevím, jestli někde... Byla pak na desce, nevím ani, člověče. Nebyla, podle mě. Pod vrstvou prachu. Ne, asi jo. Asi jo. Nebo na CD. Jakožko tam zpívá v úvodu krásnej takovej jako vokál.
Tak ta je inspirovaná těmito dvěma dopisy. Ne, počkej, Franta tady vytáh z krabice od banánů. Ano, ona už je menší, já už jsem je spoustu vyházel. Tohle to psal pan Grižňák, který se jmenuje vlastním jménem Vikernes. Takový dopis, že chce nějaký naše vinily. A tohle to... To je obálka. Ne, ne, tohle to je jiný dopis, ten, jo, ten psal pan Euronymous, Dead Like Silence Production, ten už píše na stroji. A tyhle ty dva dopisy, když ležely vedle sebe, je to dopis vraha a jeho oběti, tak jsem si to dal takhle vedle sebe a říkal jsem si, to by byl zajímavý příběh na jednu písničku. No a takhle to vzniklo. Takže dá se říct, že písničky vznikají takovým probíráním se korespondencí historickou. Myslím si, že i to, co teďko spolu tady probíráme, tak možná poslouží jako vzpomínka, to jako vzpomínka, jako materiál na nějakou třeba píseň, kterou třeba jako zítra složím, nebo jo, za půl roku, nebo já nevím kdy. Jasně. No a tak takovýchhle dopisů, já jsem měl celý kufry, jo, třeba... Ještě vy jste... Kapela Blasfemy, to už nikdo nezná. Oni jsou úplně příšerný teda. Já jsem takový... Vy jste měli dokonce... Ty kazety jsem nevyhazoval, ty jo, mám ještě, jo. Jo, jo, promiň. No je to čilá korespondence. Jo, jo. Tak teď to zapomněl, co jsem chtěl. Jo, vy jste měli vlastně od těch Dead Like Silence nabídku, že jo? Jo, Dead Like Silence chtěli něco s náma dělat, no. A údajně, teda teď se samozřejmě dozvíme, jestli je to pravda, nebo ne. Údajně jste odmítli, že nechtěli přijet tu smlouvu podepsat do Prahy. Ne, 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 to takhle... Takže to je kec. To takhle... Takže jak to bylo? Takhle úplně to nebylo, jo. My jsme asi potřebovali nějaký čas na rozmyšlenou a k nějakému úplnému odmítnutí nedošlo. A pak to hold neklaplo, pač on nějak už pak nebyl, že jo. Takže jasně. To nějak nešlo, no. OK. Ještě teda na úplný závěr k těm chystaným reedicím teda. Takže bude se jednat o Rituál, Okultistu a Konve. Určitě ty budou letos, ano. Budou to všechno teda dvojdesky s nějakýma přidanýma, řekněme, s přidanou grafikou, zase pojatý v nějakém lehce designově odlišeném stylu, řekněme. A to živý album. Já jsem byl předevčírem u Honzy Kapáka ve studiu Hellsound v Česticích s jednoduchou otázkou. Mrkni na to, poslechni to, posuď sám, kdyby tě to bavilo, smícháme to, uděláme z toho album. A on bez přemýšlení říkal, ano, to uděláme, protože si dobře vybavuju, že jsme hráli dobře. Prej, tehda, jo? Takže to jenom je otázka času, kdy to vydáme, jestli to vydají Darkness Shall Rise, nebo my to ještě nemáme úplně potvrzený, ale asi by to mělo vyjít, jo, ten živák. Kluci to chtějí a když oni to chtějí, tak jako proč to jako zdržovat a mohlo by to... A to je jak dlouhý, to bude taky dvojdeska? Já nevím. Nejíš, jo. To musíme zjistit. Mohl bych to zjistit, mám tady ty stopy z toho, mixu, ale... To není podstatné. Ale mělo by to vyjít... No, možná na ty dva vinily, já nevím, no. To nechci kecat, to fakt jako nějak klapne. OK, takže my jsme tady prostě probrali, samozřejmě je to jenom výseč, jo, tady prostě těch prací, děl a všeho je tolik, že jsme jenom udělali takovou sondu po té ose těch řadových desek Master Zamr, což jsem rád. Dozvěděl jsem se nějaký novinky a hlavně jsem viděl ty originály. Dozvěděl jsem se, jak to vznikalo a tak dál. Takže já doufám, že to lidi taky ocení a doufám to. Díky za rozhovor. Já děkuju tobě za takovou jako probírkou těma starýma věcma. Díky za oživení paměti, protože ty zase víš jiný věci než já. Mě to hodně pomůže k tomu vyrovnání se s minulostí, jak se říká, a
udělat takovou jako tečku za těma archiváliama a začít dělat něco pořádného. A něco novýho. Jo, jo, jo. Pořád se musí dělat něco novýho. No, no. Tak jo. Tak jo. Fajn. Ahoj. Čau. A ještě prostě jenom takhle si stoupneme vedle sebe, kdybych třeba z toho udělal nějakou titulku, tak já si to pak z toho vyříznu. Hm. OK. Tak jo. Super, díky. Co tam tváří? Jako debil. To já vždycky. Tak jo, ty jo. Tatínku, my jsme si chtěli fotit na Vánoce.